březnu 2010 Activision vyhodil zakladatele Infinity Ward, Vince Zampelu, Jasona Vesta. Bylo to dramatický, protože oba byli vlastně ve vedení ochrankou. Ošklivý ovarače, zajímavý ovarače, svérázný ovarače. Je tam obrovský rozdíl v tom, jakým způsobem ten hráč staví nový jednotky. Tohle je taky divný. Miracle Path, to vypadá jak mejdlo. Hodnotí se prostě pupíky a všechno, jo. Čemu se smějete, pánové? Můžu? Samozřejmě. Tak jo. Opět vás vítáme u Vidcastu tady u nás na Vortexu, pořadové číslo 291, už tolik Vidcastů jsme natočili. Dneska v sestavě, kterou můžeme považovat za, řekněme... Neoklasicistní, já jsem měl říct, již po nějakou dobu stabilní, protože minule tady místo mě byl Petr, který mě zastal, protože... Ve velkém stylu tě zastal, kamarád. Ve velkém stylu. To říct rovnou na začátku. Já jsem si to proklikával, koukal jsem na to. Z rodinných důvodů jsem musel se omluvit nebo uvolnit, ale Petr mě zastal a velice dobře, takže to byla věc minulého týdne, ale teď už tedy v téhle sestavě už to není jubilejní, takže už není důvod... No, 2.9.1 mě to zní docela jubilejní. 2.9.2 bude jubilejnější, jakože jo? Aspoň je to palingram, jo, 2.9.2. No a mě zase 2.9.1 přijde takový, jakože prostě... No. Dobře, nechám tě v tom. Prvočíslo je to. 2.9.1 je prvočíslo? Tak typnul jsem si, nevím, zkus... Asi jo? Jo, no to... Třeba by to nechal. Ale jako víš co, já nevím, jak se do toho vždycky dostaneme, že se zabředneme do té matiky, jo. Já prostě fakt jako o matice nevím vůbec nic prostě. Ale jo, vypadá to jako prvočíslo samozřejmě. Vypadá to jako prvočíslo, já hledám. Ne, tohle musí... Už je tady taková divná tabulka zrovna. Tak napiš, je 291 prvočíslo do Google. Jasně. Nebo se ty... 291... Když to končí jedničkou, tak to bude prvočíslo, ne? 3x97. Hmm. A 97 je prvočíslo? Ne, no to není to, no to není. Tak ne, 3x97. Dobrý, to zase si mě prostě opravil, to je prostě klasika. Já už... Jak myslíš, no? No, hele. Jestli ale něco bude zase jako ku prospěchu věci, takže tady konečně není nikdo, kdo furt prostě jako narušoval ten úvodní myšmaš. To mě prostě hrozně znervozňovalo, že prostě Petr jako si nechtěl nechat říct a furt prostě chtěl jako, aby jsme řekli témata, což se teď neděje. Teď to nikdo chtít nebude. To ani nedošlo. To nevím, jestli si viděli začátek, jo, nebo jestli si hledal jenom kompro, ale prostě... On to furt chtěl jako on furt prostě... nasadit na ty koleje. On furt, já nasazoval. Nevím, co ho to jako popadlo a furt, no tak to jsme tak probrali. Zvyklé, neví, jak to je. No neví, ten neví. Úvodní myšmaš jsme nasadili asi až po jeho odchodu, ne? Tak... Novej my, ano, to novej, no, úvodní myšmaš jsme zasadili, co jsme vymysleli tady my. Úvodní myšmaš. A prostě Petr jako prostě se tomu fakt nechtěl přizpůsobit. No, ale to je jasný, on to, jako zvyklý železná košile. Jasně, on chtěl být prostě správňák, což je dobrý. No. A tak já vlastně ho zkusím zastoupit. Co a co máte za témata? Přesně, to jsem chtěl říct. Já, ne, to je hrozně takový jako úspěch. Jak je to s tím teda 971, nebo co jste to 291. No, jako já teda nejsem úplně zběhlej. To není nějaký web typu, pokud jako je jo, číslo pro číslo. Seznam, ale pokud, podle mě, pokud lze to číslo nějakým způsobem dělit, tak to nemůže být prvočíslo. Takže když jde 291 vydělit 3x97, a to nejde viděli 3x97, to musí být vydělitelný jako, to, jako přece nějakým jedním číslem. Cože? No jak je? Ale musí to být násobek toho jednoho čísla. 291 je dělitelný 97, výsledek se rovná 3. 97, to není to pro číslo nic ale jiného. Ale 97 je jo, prvo takhle, číslo. Už to chápu. 97 je prvo číslo, to jako odpovídá, ale v seznamu prvo čísel je až 293 prvo číslo. Okay. Protože 291 lze vydělit 97. Tak už tomu tak rozumím, to není prvo číslo. To já jsem to předtím toho nepochopil, ten tvůj příklad. Já to nechápu, no, nebo chápu, ale každopádně jsme tady ze sebe teď udělali analfabety. No to není pravda. No já jako jsem neměl ani jinou ambici, já jsem už na začátku říkal a opakoval se to po několikátý, že no, prostě jako kalkulačku si beru i na ty nejjednodušší příklady. Prostě já se, jako mi to naprosto minulo. Prostě já jsem zcela jako nepolíben prostě matematikou. Ty vole. A jako možná no. Někdo očekává, že řeknu, že se na to stydím, ale ne. Já jsem takový hulvát, že se na to ani nestydím. Hudej, jsi hrdej. No prostě, dobrá. Prostě vás jedna není. Tak není, tak no se tak omlouvám. To je dobře. Už to pojďme ale kdyby platit na koleje. Nějak cítil jako kvůli tomu špatně.
To můžeme klidně vystřihnout, ten tu tvoji. Ne, já jsem úplně klidně, mě to taky nevadí, hele. Já, navíc já jsem to jako upgradeoval chtěl... tím, když to končí jedničko, jak mi to prvo číslo vejmalo, že jo, protože já jsem na to našel takovou jako kvízovou metodou, prostě bylo jasný, viselo to ve vzduchu. Už ta otázka byla, mimochodem já bych to označil už za chybu, jo, úvodní myšmaš mimochodem, prostě už jsme se jako dostali vlastně do toho nepříjemného diskomfortu, že někdo úplně zbytečně, bezdůvodně vznes vlastně jako kvíz. A kdyby se rozhodl ten člověk, nebudu na někoho ukazovat, Honzo, ponížit jenom sám sebe a položil tu otázku sobě, tak to jako pochopím, jenže on to jako dělal tak vykutáleně, že prostě, no takže že jo, 291, nebo to je první číslo, že jo, kluci, že jo, prostě. A teď si ty to visí ve vzduchu a ty víš, že musíš něco říct. Já jsem teda jako věděl, že musím. No tak ty vole, museli ti odporovat, nebo ti dát za pravdu. No tak jako... No teď já jsem se k tomu přikláněl, já jsem ti trochu věřil a rozvinul jsem tu myšlenku, tu zjevně špatně. A proč jsi myslel na základě ty jedničky, že by to mělo být prvo číslo? Ježíš, prostě já nevím, no protože ti to říkám, tím se dostáváme zpátky na začátek, že prostě vůbec víc o matice nevím a že jsem jenom tak prostě... Dobře, já. No já nevím, já mám pocit, že tady možná doteďka ještě byli nějaký diváci, kteří jsou třeba studenti matfizu a měli nás relativně rádi. Teď si vytrhali všechny zbývající vlasy. Teď už dávno jako vypli. Jasně, a ty vole, to nemůže každý vědět, jestli je 291 prvo číslo, ne? Jak to, že ne? Tak to asi nevíš. To podle mě ani studenti matfizu. Já jsem si tipnul. A teď to ještě, vole, rozvádíš. Nejdřív si to řekl blbě a teď ještě, když já řeknu, Ježiš, ne každý přece ví, jestli 291 je prvo číslo, a ty řekneš, proč ne? Jako kdyby to všichni věděli, takže ty teda si myslíš, že všichni ví, že 291 není prvočíslo. Já myslím, že to je všem úplně ukradený. Jenom všichni chtějí vědět, jestli jsme úplně blbí, nebo jestli jsme to jenom předstírali. Prostě. Ale nevím, jak na tuhle kvízovou otázku odpovědět. Trošku si to potřebuji promyslet. Možná někam Zdeňka tentokrát. Aby ty a hlavně to se netýká vlastně ani vás dvou, to se týká mě teda tím pádem. Protože já jsem no ale já ti říkám, že právě si nás do toho svýho problému matematického zatáhl, takže upozornění pro příště, až budeš mít nutkavou potřebu řešit nějakou matematickou hádanku, tak počkej, si ty kamery vypnou a pak... si třeba najdi někde na Google, jestli něco je prvo číslo. Mě už se na to vlastně neptej, alebo nechtí znát můj názor, jo. Dobře, tak děkuju za radu, udělám to tak příště, budu Švýcarsko. Budeš Švýcarsko. Já budu tvoje Spojené státy. Dobře, tak co máme za témata? Už to je ta chvíle? Jo, jako mě to tak přijde, tyvo, teď už stejně nemůžem říct nic navíc. 8 minut teprve. No, témata. Tak, já mám téma, já jsem si připravil pro vás nikoli v kvíz, ale mám pár hezkých obrázků, takže zase to bude na YouTube hlavně. Ovladače. Ošklivý ovladače, zajímavý ovladače, svérázný ovladače, hnusný, ohavný a atd. Možná tam budou i pár takových jako něčím zajímavý. Jich strašně moc. Normálně jsem si fakt jako udělal hezký večer. 70, člověče. No. Plus další různé a ještě... Další adresy, ty bude strašný. Pradím to rychle, nebojte se, ale... 70. No, já vím. Ne, tak to budeme jako... říkat jenom hnusné, normálně. Je vtipnej, dál. Začal jsem to připravovat a teď jsem se do toho ponořil, do toho studia hezký. Prostě starých ovladačů a zase mi to, furt mi to tam vracelo další a teď ještě tohle a teď jsem se různě dostal, proklikal a myslím, že tam fakt jako zajímavé věci, jo, takže těšte se. Na to těším, odrazovej. No, moje téma se bude týkat takový dlouholetý kauzy, kterou všichni dobře znají. Je to kauza Vyhazovu Vince Zampelli a Jasona Vesta z Infinity Ward v roce 2010. Tyjo, to už je takhle dlouho. To už je 14 let a v březnu to bude 14 let. Ale protože ta kauza je známá, známe, jak dopadla, víme, jak ty studia prostě dál jako jedou a fungujou, tak je zajímavý sledovat, že po těch dlouhých letech, se zase objevily nějaký další střípky, které doplňují celou tu mozaiku tohoto z toho zvláštního příběhu. A bude to vlastně pohled, řekněme, ne úplně řadových zaměstnanců, to úplně ne, ale minimálně lidí o několik levelů níž, než na jakých postech byly Zampella a Vest, co by zakladatelé toho studia, co by ti nejvýš postavení, co by ti vedoucí toho studia. Takže bude to vlastně pohled takového jako takových těch vedoucích těch jednotlivých kanceláří, konkrétně teda level designéra, který tam pracoval dlouhý roky až do konce roku 2023, teďka pracuje v NetEase. A on prostě na LinkedInu zveřejnil článek a já jsem se rozhodl, že mám ten článek tentokrát teda v českém překladu, že vám ho přečtu. Není příliš dlouhý, ale bude to efektivnější, než z toho vybírat jenom nějaké věci, tak se tady zaposloucháme, budete se na pohodlíčko, já vám to přečtu a nějakou omáčku k tomu ještě. Celkem zajímavá věc. Jsme zvažovali ještě jedno téma, jasně. To se týkalo Xboxu a jeho plánovaný, z našeho pohledu na příští týden, se odhalující vize budoucnosti, z vašeho už je to aktuální.
Ale pak jsme si vlastně položili tu otázku, jestli má jako smysl o tom spekulovat a hádat právě s ohledem na to, že ve chvíli, kdy vy tenhle vidcast sledujete, tak už se může jako schylovat k tomu oznámení. Pravda. Tak jako možná bylo zajímavé ty naše předpovědi konfrontovat s realitou, ale na druhé straně asi bychom teda jako nevykoumali víc, než co se velice záhy objeví. Tam je jedna věc, to, co vlastně se stane, ale můžeme to klidně nechat na příští týden, protože za mě je to teda fascinující věc, jako úplně to jako nabourává ty řekněme, zažitou praxi. Za mě to vlastně tak fascinující právě vůbec. No jako tak vidíš, není, tak, no, jako... takže tohle, a to klidně můžeme probrat no to až poté, co budeme vidět jasně. No to té praxe, ale to už jako, jak bych to řekl, předznamenává trošku to, že ty jako si myslíš, no takhle, že se něco konkrétního stane a my ještě vlastně nevíme, co přesně jako vlastně Microsoft oznámí, že Microsoft sice nepřímo, tak jako krypticky Phil Spencer reagoval na ty množící se spekulace o tom, tamhle tom, onom i tamhle tom titulu, který by snad se najednou měl z ničeho nic dočkat vedle Xboxový a PCčkový verze, také verze pro PlayStation či Switch. Ale ještě jako myslím je trochu předčasný automaticky si představovat třeba jako, že úplně každá hra, o který se spekulovalo, že automaticky dorazí třeba na PlayStation, jasně, protože to může znamenat i něco trošku jiného, nebo se to může týkat her, který pochází od vývojářů a vydavatelů, kteří třeba původně Microsoftu nepatřili, takže bychom to mohli označit ani ne tak za jako grandiozní změnu strategie, jako spíš třeba jako nějaký návrat k něčemu, co už nějakým způsobem fungovalo před tou akvizicí. No. Uvidíme. Jako. Tak můžeme se tomu dostat prostě krátce, třeba ani úplně v závěru. Nebo třeba přesně nápad, máš... abychom tady jako nastínili přesně, co si tak jako myslíme. Se stane, ale pak to budu komentovat teda až na základě informací. Ale no, čeká nás rozhovor. Jasně, naším hostem byl Pavel Kubát ze studia Kube Games. Povídali jsme si o hře, nebo respektive DLCčku Rise of Caesar, který rozšiřuje jeho populární historickou 4X strategii Imperiums a rozebrali jsme to DLCčko od A do Z. Za chvíličku vychází, takže už jsou to jako informace, které se samozřejmě týkají toho obsahu, ale třeba i toho, proč si Pavel představoval, že ta expanze bude hotová dřív, než nakonec byla. A ten zbytek zjistíte v tom rozhovoru. Příjemný povídání, možná na něj i navážeme nějakým autorským hraním, tak jako v některých minulých případech. Tak to je všechno, co byste měli vědět na začátku. I trochu legrace jsme užili a pojďme teda na ty témata. Rozhodli jsme se, že začneme tím vážnějším, takže situací okolo studia Infinity Ward. A ty si teda už v tom úvodu, Zdeňku, řekl, že je to vlastně příběh nebo ta verze, jaký zaznamenal někdo, kdo byl prostě svědkem tehdy těch událostí. Přesně. A teď se rozhodl o ten příběh podělit. Přesně, ten někdo, kdo to zaznamenal, se jmenuje Paul Sandler, jak už jsem říkal, byl to designer, který pracoval v Infinity Ward, a to až do roku 2023, nutno říct, tedy konkrétně do léta loňského roku. Pak se nechal zaměstnat v NetEase, taky na pozici designera. Byl tam dlouho, byl tam od roku 2008, to znamená 2 roky předtím, než vyšlo Modern Warfare 2, než se stalo to s Vincem Zampelou a s Jasonem Westem. A ten jeho příběh je vlastně věc, která si myslím je realistickou nebo řekněme jako akurátní výpovědí toho, co se skutečně v tom studiu dělo, protože pod tím příspěvkem na LinkedInu, který je zcela veřejný, tak se rozběhly nějaká diskuze, objevili se nějaký další lidi, kteří v té době společně s Paulem Sandlerem tam pracovali, byli tím zasaženi, tím, že tedy Zampela s Westem byli odejiti z té společnosti a vlastně jako potvrzujou, lomeno vzpomínají na nějaké ještě společné věci, takže se dá říct, že to, co on tam prostě napsal, je ten pohled těch řadových zaměstnanců, kteří jenom přihlíželi celému tomu dramatu, který se tam odehrál. Navíc právě tím, že to psal i na ten LinkedIn, tak by se vlastně nevyhnul nějaký nechtěný pozornosti případných svědků, pokud by tam opravdu příliš fabuloval. Něco může zkreslit historie, takový ty jako alternativní pohledy, každý 100%. Má trošku jinou perspektivu na ty události, ale kdyby si tam úplně jako vymýšlel ten příběh, tak by určitě se našla spousta lidí, která by ho přímo na té síti s tím konfrontovala a snažila by se ho usvědčit z nějaký lži. Přesně tak. Nezmínil tam vlastně, proč tím teda čekal, až odejde. Protože on teďka asi odešel do toho NetEase. To znamená, máš podepsaný NDAčko, ale to neznamená, že po odchodu jako ty věci... No tak ale spíš, najednou... hele, jako NDAčko to ani podepsaný mít nemusí, přesně, jako na tuhle věc, a podle mě to bylo, že dokud byl v tom studiu, no tak by nepral špinavý prádlo a teď už tam prostě není, nemá s tím majitelem a vydavatelem vztah žádnej, tak asi to necítí jako nějaký ohrožení jeho kariéry na osobní úrovni. Navíc ten příspěvek, až tady budu jako číst, tak jako ten není nějak jako řekněme závadný, jo, tam jako dojde k nějakým citacím nějakých lidí, ty ani nejsou ale jako pojmenovaní,
jsou to jenom jako vedoucí z Activisionu. Jo, ti, kdo tam byli, tak asi ví, kdo to byl, ale jako na veřejnost ty jména nejdou. A ten příspěvek není jako šokantní ve smyslu toho, že by odhalil nějaké jako věci. Spíš jenom dokresluje tu situaci. Já než se k tomu dostanu, tak jenom fakt v krátkosti proběhnu takový ty základní body té kauzy, jenom abyste měli přehled, pokud jste na to zapomněli, nebo jste to nesledovali, nebo jste prostě v té době ještě, já nevím, klidně i mohli být relativně malí a svět her jste vnímali jenom prostě přes tátu a staršího sourozence, třeba například, nebo mámy taky hrály. Začnu tím, že teda v březnu 2010 Activision se rozhodl vyhodit, čemu se směješ? Řekl jsem něco špatného? Ne. Hezky z toho vybruslil. Nemusel si ani, ale prostě skutečně to vybruslil. No tak hrajou všichni, to je v pořádku. Jasně. V březnu 2010 Activision vyhodil zakladatele Infinity Ward, Vince Zampelu, Jasona Vesta. Bylo to dramatický, protože oba byli vlastně ve vedení ochrankou ten den, ve vedení ochrankou ven před budovu z vlastního studia. Z vlastního studia, vlastního, který založili, no, přesně tak. Nestává. Ten důvod, který jim byl řečený, a pak se můžeme pak na to podívat očima toho Paula Sandlera, tak to bylo, že porušili své pracovní smlouvy a že byli vyhozeni kvůli nekázni. Bylo to krátce po vydání Call of Duty Modern Warfare 2. Velmi, velmi, velmi úspěšný hry. Studio Infinity Ward v té době mělo status prostě jednoho jako z nejlepších studií, z nejnadanějších. Milovaný, žádný tehdy ještě tak, jako kritika na konto recyklace jejich práce nebo něco takového. A to už je teda věc, když tě z Activisionu obviní, že si jako porušil nějaký jako povinnost. Přesně. No, oba si to nechtěli nechat úplně líbit, takže vlastně během několika dní po tom, co se tohle stalo, tak zažalovali Activision. V té první fázi po nich chtěli $36 milionů za prostě újmu, škodu a taky nevyplacený třeba bonusy za Call of Duty Modern Warfare 2, čímž vlastně trpělo celý to studio, mimochodem. Takže to byly tyhle ty věci. Z druhé strany samozřejmě zaznívaly od Activisionu nařčení, že, tedy pardon, omlouvám se, od Zampely s Westem přicházely nařčení, že Activision vytvářel doslova jako důvody k jejich vyhazovu, že jako se snažil prostě vytvořit něco, nějaký, najít. Něco na ně najít, přesně nějakou jako špínu. A to hned po vydání Modern Warfare 2 z důvodu, kterým ale jako nebyly zřejmý. Vtipný je, že pak u toho soudu, který probíhal až do května 2012, takže dva roky a kousek, tak se jako ukázalo, že to tvrzení, že na ně Activision chtěl něco najít, po vydání Modern Warfare 2 bylo špatný, protože už to hledali před vydáním Modern Warfare 2. Obviněný z toho byl vlastně tehdejší ředitel IT oddělení, který mu měl tehdejší ředitel právního oddělení George Rose říct, prostě nenech se při tom chytit a zkus něco jako najít, kdyby se to pokazilo, Bobby Kotick tě z toho jako vytáhne nebo tě podrží. To jsou normálně jako parafrázované citace z toho soudu, takhle to skutečně bylo. Rose ty citace popřel, řekl, že nic takového jako tomu šéfovi IT neřekl, ale přiznal, že skutečně jako něco takového probíhalo. Dokonce přiznal, že tenhle ten plán měl i pojmenování, projekt Icebreaker se to jako měl jmenovat. Snažili se to trochu zjemnit tím, že to nemělo být nasměrovaný vůči Zampelovi s Westem, ale že vlastně celý ten projekt spočíval v tom, že ten šéf toho IT oddělení měl přijít s nástrojem, který by mohl líp číst interní jako osobní poštu zaměstnanců Activisionu napříč všech studií. Ale to právě byl ten mechanismus, kde oni se snažili v těch mailech něco objevit a najít na ně dva, co by prostě na ně mohli použít. Tam se právě spekulovalo o tom, že oni za zády Activisionu měli nakládat se značkou Call of Duty, nabízet jí případně někomu, snažit se o jakoby odchod studia Infinity Ward z Activisionu pod nějaký jiný studio. A zaznívali nařčení, že se takhle dohadujou s EA. Paradoxní bylo, vtipný a podezřelý trochu, že vlastně několik týdnů poté, co se tohle to všechno odehrálo, takže Jason West s Vincem Zampelou skutečně šli a s EA se dohodli na založení studia Respawn, kde pak pracovali na celý řadě her. Jasně, a odešli tam některý určitě lidi a za ním. Přetáhli spoustu zaměstnanců z Infinity Ward, mluvilo se o asi 40 lidech, což ale v té době bylo asi 40% toho studia, jo, těch lidí bylo 100, jo, kolem stovky. Takže to bylo jako celkem jako velký. To se skutečně stalo a ten spor prostě jel, Activision dal protižalobu, jo, samozřejmě furt se to nějak jako neustále roztáčelo v tom květnu. Pak, když to skončilo, tak to vlastně skončilo bohužel pro nás, novináře a lidi hráče, nešťastně tím, že to prostě bylo dohodou, takže nevíme, jak to vlastně dopadlo, ale v té době už. Ale kdo se chtěl dohodnout, jest na tomhle asi celkem zřejmý na tom sporu. No, jasně. Nebo kdo mohl víc ztratit. Přesně. Zampela s Westem dokonce v té době, v tom květnu na konci, už chtěli $1 miliardu. Jo, už to jako vyšroubovali z těch 630 milionů na $1 miliardu. No, nakonec říkám, prostě
prostě odešli, tou dohodou, ukončili to celý a my vlastně teda neznáme ty detaily a pravděpodobně si myslím, že si je všichni... A pak se z ničeho nic prodalo... Prostě v oblasti Kalifornie zvýšený množství vozů Porsche. Možná, přesně tak. A myslím, že dokonce někde nějaký tehdejší reportáž, a teď nevím, jestli to bylo, myslím, na Verge, nebo na nějakým, možná na GameSpotu, kde jsem to četl, takže to dokonce bylo popisované tak, že jako že to byla reportáž z té soudní síně, jo, a teď prostě pohled na Jasona Vesta, který se usmívá, jo, ale my neznáme ty detaily. A tak dále. No, každopádně teď v tuhle chvíli teda do toho vstupuje ten Paul Sandler, abych teda do toho mohl teda zakročit tím jeho příběhem a můžeme se teda pustit do toho článku, který není příliš dlouhý, ale myslím si, že je asi jednodušší ho tedy celý přečíst. Tak si v klidu udělejte pohodlí a poslouchejte. Čemu se smějete, pánové? Můžu? Samozřejmě. Tak jo. Jason a Vince právě dostali padáka, zakřičel jeden z hlavních grafiků, který přijel na jedné z mnoha malých koloběžek, obvykle se povalujících po studiu. Rychle pak odjel do jiné části kanceláří, aby tuto šokující zprávu řekl ostatním. Měli jsme takovou velkou hlavní chodbu, která se táhla přes většinu celého studia a rozvětvovala se do kanceláří a společných prostor, které se pak větvily ještě do menších místností. Jednu z těchto menších místností jsem v té době sdílel s dalším designérem. Seděl jsem tam v ohromeném tichu, s očima do kořán. Začalo mi docházet, co se děje. Vstál jsem ze židle a řekl jsem, co to kurva je? Proč? V tu chvíli bylo jasné jen to, že Jason a Vince byli vyhozeni za nekázeň, a to po sérii schůzek na úrovni vedoucích pracovníků. Pak se ve studiu objevila ochranka Activisionu, aby se ujistila, že se už nemůžou vrátit zpátky dovnitř. Skutečnost, že naši respektovaní ředitelé studia, naši lídři, byli vyhozeni tak náhle a chladnokrevně, vyvolala v celém týmu kolektivní pocit hněvu a hluboký pocit nespravedlnosti. Jason a Vince se podíleli na výchově jednoho z nejtalentovanějších a kritikou nejoceňovanějších vývářských týmů v oboru, který vytvořil nejpopulárnější a nejúspěšnější herní značku a sérii v historii videoher. Mnozí členové týmu se začali ozývat, že ze solidarity s nimi odcházejí a tato myšlenka se rychle šířila napříč celým studiem. Ve snaze odstranit šéfy Infinity Ward a zároveň zachovat vývojářský tým, šlápla společnost Activision na pomyslnou minu. Chystali se přijít o téměř polovinu celého studia, což ohrozilo vývoj Modern Warfare 3. V kuchyňce se ten den konala mimořádná firemní schůzka, to se mi líbí. V kuchyňce, to znamená sakra. V kuchyňce se dějou jako často ve firmách jako... důležitý věci. Dějou. Si pamatuju několik momentů ze svých uplynulých pracovních let, který se řešili v kuchyňce. Skupina nejvyšších představitelů Activisionu už byla ve studiu, připravena stabilizovat celý tým. Tým Infinity Ward se nahrnul do kuchyně a upřel pohled na lidi z Activisionu stojících za dlouhým kuchyňským ostrůvkem. Jeden z nich se snažil vysvětlit, co se vlastně děje, ale nikdo z týmu tomu nechtěl příliš věřit, nezajímalo je to. Odpovědí bylo většinou jenom stoické mlčení. Pak se jeden z členů týmu bezelstně zeptal, jestli nám budou vyplaceny bonusy, které jsme si už vysloužili za dodání Modern Warfare 2. To bylo to, co jsem říkal. Oni to skutečně v té době, to je březen a ta hra vyšla v listopadu předchozího roku. Takže oni jako několik měsíců vlastně jako je drželi koule. Ale to se dělá úplně běžně. Jako já vím, ale prostě v téhle náladě to prostě byla docela legitimní otázka. Když si lidi z Activisionu uvědomili, jak vážná situace je, přišel na řadu jiný vedoucí pracovník a zkusil jinou strategii. Já se směju, ale jo. Řekl nám, lidi, pokud zůstanete ve studiu a budete dělat Modern Warfare 3, dostanete bonusy za Modern Warfare 2 a taky všem zvýšíme platy o 50%. Ty vole, tak to je slušná raketa. Než to zopakoval, mírně se odmlčel a řekl, to je 5-0. Takže opakuju, 50%. No. Výrazy ve tvářích lidí se nezměnily. Jestli něco, tak většina týmu se cítila ještě víc naštvaná. Vedoucí znovu promluvil. Podívejte, já to chápu, vím, že to je těžká situace, ale prostě si vezměte peníze a smiřte se s tím. Opravdu si doslova vzpomínám, jak nám řekl, smiřte se s tím. Následujícího dne během několika dalších týdnů začali členové týmu Infinity Ward jeden po druhém a někdy i v malých skupinkách dávat výpovědi. Lidé chodili z místnosti do místnosti jednotlivých oddělení, aby ostatním oznámili, že končí a rozloučili se. Tímto způsobem odešlo ze studia přibližně 40 vývojářů, náš celkový počet předtím činil asi 100 lidí. Activision nechtěně rozbil jeden ze svých nejdůležitějších týmů, který zároveň tvořil jedno z nejlepších studií všech dob. Kvůli situaci s nedostatečnými bonusy byla zorganizovaná schůzka s uznávaným právníkem, sešla tam také většina lidí, kteří dali výpověď a také někteří stále zaměstnaní v Infinity Ward, kteří nebyli rozhodnutí jak dál. Byl jsem jedním z těch nerozhodnutých, přemýšlel jsem o důsledcích dlouhotrvajícího soudního procesu a o nejistotě, která s tím a dalšími věcmi souvisí. Ale to už je příběh na jiný článek.
Paul Sandler v Activision tedy zůstal, jak jsem říkal, nebo v Infinity War do roku 2023. V těch dalších komentářích mu tam přizvukuje Oscar Lopez, designer. Ten říká, že si vzpomínal na to, jak právě Paul Sandler, ale taky další, jako Mike Denny, Neil Carr, ale hlavně Michael Condry, co by designer, řekl, pojďme prostě udělat hru v těch přibližně 60 lidech. Paul Sandler řekl, že to tak jako bral, že show musela pokračovat, show must go on, že tedy udělali maximum pro to, aby to studio fungovalo a přežilo, což se podařilo a on byl jako jedním z těch strůjců na těch vyšších pozicích, který jako se o to zasloužil. Mimochodem Modern Warfare 3 vyšlo 20 měsíců poté, mezi tím vyšlo Black Ops od Treyarchu, takže to vlastně vyplnilo nějakou tu mezírku, i když to bylo naplánované, to nebylo nic, co by jako nemělo být podle plánu, takže vlastně jako navenek se nestalo příliš. Jan, doplním, že podle těch různých zpráv, které k tomuhle tomu celému dramatu prostě jako jsou k dispozici, tak nemělo odejít 40, ale dokonce 46 lidí z Infinity Ward, takže téměř ta polovina a z těch 46, 38 šlo do Respawnu, takže jako značná část, poměrně jako velký jádro. Ten závěr jsem říkal, že to prostě skončilo až v květnu, že chtěli miliardu vést se zampelou a že teda nakonec se rozloučili tou dohodou. Tak mi to přijde jako docela jako vtipnej, takovej trošku na některých místech report z toho, co se tam dělo, zvlášť těch 50%, to mi teda přijde jako hustý, jako navíc. Tam je vidět, že asi si zase na druhé straně ten Activision v tenhle moment musel uvědomit, jak zoufalá ta situace může být, nebo jak zoufalou se může stát, jako jak může rychle vyeskalovat a jak můžou mít mnohem jako větší problém na úrovni. Rozpadlo se mi celý studio, mi víc než polovina lidí a v tu chvíli v podstatě jako nemáš nic, že jo, máš logo. Skutečný studio, máš nějakou identitu. Takovou věc, ale jako do jistý míry měli předvídat. A mě by teda zajímalo vlastně, co je teda ten Activision. Úplně vidím toho Kotika za tím dlouhým stolem, jak tam má prostě ty svoje smidrse a ty mi tam prostě říká, najděte něco na ně. Ale jako, no počkej, protože oni jim snášeli jako zlatý vejce. No ale počkej, to zase automaticky počítáš s tou verzí a to si nejsi myslí, jestli je jako úplně dobrý, jakože vlastně vydavatel Activision je určitě ten zlej, protože Kotik, protože je to teďka jako populární, by si určitě ostatně ti dala asi zapravdu spousta diváků, ale my to vlastně jako nevíme, jo. No ale to já se ptám. Oni měli podezření, oni udělali něco, oni jako měli mít podezření z toho, že odcházejí, že se opravdu jako scházejí s jinýma společnostma a že jim vlastně jako nabízejí know-how, že jim ačkoliv s tou značkou nedisponujou jako s Call of Duty, takže prostě jako to, co se na Call of Duty naučili do té doby, vytvoří něco podobného. To už se ostatně jednou stalo, že jo, vis Medal of Honor. Ano. A následně jako vytvoření Infinite Ward a vznik prostě Přesně. Call of Duty. Takže jako oni měli to podezření. A Activision podle mě chtěl v těch e-mailech prostě najít nějaký důkaz na ně, že to jako dělají. Oni se bránili, ale nedokázali. Já tomu rozumím, ale v této tý situaci, když teda, i kdyby si jako cítili, že jsou v právu, že opravdu oni chtějí odejít a měli strach třeba, že vemou spolu tu nějaký lidi, tak to, že na ně najdeš nějaký špinavý prádlo, to znamená, ale stejně, já myslím, že spousta lidí bude podesnívat. Já myslím, že oni si museli uvědomovat, ale podle mě to, že jako jako teď nehájím Activision, jo, třeba i vystupuje opravdu, nebo se zachoval jako špatně, ale jenom hypoteticky, i kdyby byli špatný, tak to nic nemění na tom, že si museli jako uvědomit, že tím krokem, ať už proto najdou nějaký důkazy nebo nenajdou, jako způsobí velký rozkol v tom studiu. No jistě. A museli mi jasný, jako že poškodí minimálně z části i sami sebe. Tudíž si právě kladu otázku, jako jak velký to pro ně muselo být, nebo proč jako cítili v Activisionu to ohrožení, že byli ochotní vůbec tohle podstoupit, protože jenom z plezíru bys ty zakladatel nevyhodil. A teď jako v tím vůbec netvrdím, že prostě nemohli mít nějaký jiný úmysly a že opravdu třeba jako management Activisionu není tak zkažený, že prostě je chtěl z nějakého důvodu vysekat, ale jako nebyl by si přece tak hloupej, aby si neuvědomil, že jako hraješ vabank, že prostě ten odchod jako tady nebude nějakou jako banalitou, že když je necháš vyvízt ochrankou a tak, takže to bude prostě velký virvál. No. Já si myslím, že prostě podcenil možná Activision jako tu lojalitu těch vývojářů. Možná trošku. Že možná opravdu se mi tady snažili, pokud to teda je všechno pravdivý, jako zacpat pusu tím, že by jim fakt dali docela dost peněz navíc. A možná počítali s tím, že to třeba zafunguje. Tak tohle už chápu, tady tu damage control vlastně. Ale to už jim nezbylo nic jim, než jim nabídnout těch 50%. No ale podle mě přesně, jak to říká Jirka, fakt možná měli strach o to know-how, fakt měli možná strach o tu značku, chtěli to prostě. Zajímavý je, že tohle ten vlastně článek, neříkám, že to je jeho chyba, ale vlastně vůbec tuhle rovinu vůbec neakcentuje. Protože nevíme, jestli třeba ty zaměstnanci, alespoň někteří z nich věděli, o co teda ve skutečnosti šlo mezi vedením Activisionu a zakladateli toho studia.
nebo to nevěděl nikdo, nebo některý měli tušení, čímž mi nejde nutně o to jako ukázat teďka na někoho prstem a zjistit, kdo byl v tomhle sporu ten špatný, protože to často v podobných situacích, to je podobný i v životě, vlastně máte dvě strany nějakého sporu a ani jedna vlastně si o sobě nemyslí, že je ta špatná, nebo že si nakrucuje kníra nějaký pádouk. Obě jsou přesvědčený, že jako vlastně jednají správně a to tření vzniká někde mezi, jo, vlivem nějakých dalších okolností. Právě proto by mě vlastně zajímal názor těch zaměstnanců, kdyby býval byl k dispozici, jakože není, protože ty měli jako... Ty jsou jako, samozřejmě jsou nějakým způsobem ovlivněný, ale nejsou zatížený finančně nebo nijak na tom sporu, čili by jako mohli by ty jejich postřehy k tomu být jako takový jako zajímavější prostě, jestli by stranili spíš prostě svým bývalým šéfům a jejich nějaký prohřešky by viděli jako marginální nebo vymyšlený úplně, nebo jestli by z nějakého důvodu měli pocit, že byla pravda na straně vydavatele, což samozřejmě popis té situace jako tomu nenasvědčuje, že by si zrovna mysleli, že Activision měl tohle udělat. Ale ono jde taky o to, jak takový krok uděláš. To je ještě jedna věc, že prostě... Ne, tam právě a jaký informace ty zaměstnance měli? Nebo ty zaměstnanci, jaký měli informace? Jestli i Activision se jako vlastně obtěžoval jim kromě jiného říct? Že to na ní zmiňuje, ale já bych během té porady jako ten zaměstnanec první se zajímal proč. A chtěl bych to jako vědět. Jo, že bych jako, abych vůbec mohl vyhodnotit svoji budoucnost v tom studiu a svý další kroky, tak bych prostě trval vlastně na tom, abych se dověděl i od Activisionu, ale i ideálně od svých bývalých šéfů, jako vyhodili vás proč, nebo vyhodili jste proč, jakože prostě, protože bych se i rozhodoval, jestli zůstanu v té firmě, nebo odejdu, a když odejdu, tak třeba půjdu s nima, ale to bych přece k tomu potřeboval vědět, jako kdo se třeba jako nezachoval prostě korektně. Ten článek, jako neříkám, že je tendenční, ale je prostě psaný, jako by to bylo ve Wired někde. To mě jako na LinkedInu, já tam teda úplně nepůsobím, to mě docela překvapilo, ten tón, jakože, jak to bylo začátek, jak tam jezdíš na té koloběžce. No je to takový, jako, takový reportážní, vlastně, jako není to takový ten blbopost. Ale jako zároveň rozhodně nepochybuju, že pokud proběhla nějaká takhle seriózní schůzka, takže tam padly tři otázky tohohle typu a nepadla tam já myslím, že on tam neříká všechno a to jsou ty důvody možná jako, no prostě... A ještě, já... Co furt ale tady jako já mám v hlavě, co mi vrtá hlavou, je ten prvotní jako snaha Activisionu, čím byla motivovaná a jestli byla motivovaná tím, že oni nemůžou odejít, tak proč je vyhazuješ? Protože tím je vženeš do náruče toho, kam jsi nechtěl, aby odešli. No, právě, protože na tom taky bizarní. Jestli to jsou to byli jako seniorní manažeři, že jo, vlastně vedení firmy, tak 100% má no compete doložku a v tu chvíli, když je vyhodíš, takovýmhle způsobem, tak si jako jí zbavuješ. Takže to protože to vypadalo jako, že vlastně ve snaze jako předejít tomu údajnému jako provinění, ke kterému oni měli směřovat, si vlastně jako ty věci dal do pohybu, ty události, protože tím, že je vyhodíš, tak tím je jasný, že oni si začnou dělat nějaký nový místo, čili zaklát studio v jejich případě a dokonce jako musíš počítat s tou variantou, že s nima ty lidi budou, že jo? Takže jako vlastně začneš ty sám, co by ten původní zaměstnavatel jako realizovat tu myšlenku jejich odchodu nebo transferu těch lidí od někud někam. Takže mi to nedává smysl vlastně. Můžeme to ukončit tím. No dobře. Ještě poslední věc, vlastně ten, řekni mi, jestli on tam jako píše podobný jako příběhy ze své kariéry, ne. Nebo si to vlastně tohle jeden na jednou napsal takovýhle. Tohle to je prostě to jako prostě jeden, podle mě buď první, nebo řekněme úplně ojedinělej takovýhle článek, ale chtěl jsem to ukončit tím, že v těch komentářích, kde mu ty lidi říkají, wow, skvělý čtení a prostě díky za to, že jsi prostě nám takhle poskytl takhle. No, jako fakt tady píšou. Jo, lidi, USA, ty, tak Harshad Palsul, což asi není úplně podstatný, nějaký 3D grafik, říká, že by chtěl trochu víc ještě. Jestli jako si má popcorn a to. A Paul Sandler říká, další přijdou. Takže je dost možný, že to možná budeš nějak jako rozklikvávat. Ale to už si myslím, že je zase takový, jako že to poverze na té vlně toho, že si toho ty média všimli, citují to, mluví o tom a tak dále. Oni nepochopně s tím budou konfrontovat, protože ty, kteří na ní dosáhnou, nebo mají větší naději na to, že jim odpoví IGN Games pod Kotaku, přesně, tak samozřejmě Eurogamer se z nich bude snažit jako dostat nějaký podrobnosti. A protože tam taky to... jako dělají šikovní lidi, tak se možná budou ptát právě na tohleto. Jirko, ale zase prostě ne, tam je zase prostě ta mimosoudní dohoda, která evidentně jim jako zapoví. No ne, jako nebudou cokoliv. Se ptát Activisionu a Zampeli, ten jim nic nemůže říct, přesně, ale můžou tady... se ptát jeho. Jo, a protože určitě jsou tam další lidi, kteří jako neví třeba na čí straně je pravda, ale budou jako vědět, o co se hrálo. Jestli se třeba hrálo právě jenom o ten odchod, nebo to, jako další lidi žádnou nic nepodepsali, jo, záleží jenom třeba na jejich lojalitě.
tak já si tipnu, že to bude tak nějakový jako trošku slepý výstřel, že už se z toho moc neuvaří. Uvidíme, ale jako uvidíš. Přičem je to prostě zajímavý, ale ano, má to jako svoje díry, má to prostě jako nedostatky v tom, že to nevysvětluje tu situaci, no, a je to prostě jako, jako jeden pohled na jeden den toho, co se tam prostě dělo, no. Tak. Víc nemám. Dobrý. Pěkný. Taky no tak jo, tak máme za sebou tohleto vzpomínání, povídání a nakonec to bylo taky v docela odlehčeném duchu a teď to jdem odlehčit ještě víc, protože nám Honza ukáže bizarní ovladače a my na ně budeme se bizarně reagovat. Přesně, budeme ochat a juchat a achat a tak a podivovat se, jak na tom vůbec někdo mohl hrát. Tak jdeme na to. No, nebojte se, že teda jsme tady avizovali 70 ovladačů, je tam spousta těch ovladačů, kteří tam mají, já nevím, jsou tam ve 3-4 variantách, takže ono to zase tak strašný nebude. Jo. Celý to mě to napadlo při pohledu na tady ten nějakou reklamu, mě vyskočila na Twitteru, na Victrix pro BFG, což je neoficiální, ale licencovaný ovladač k PlayStation, existuje i verze na Xbox, je to takový ten asi praktický ovladač, ve kterým si můžete přizpůsobit ty pozice a všechno, ale za mě, když jsem ho viděl na těch fotkách ze všech stran, tak jsem si říkal, to teda je jako jeden z nejohavnějších ovladačů, nelíbí se mi, co vy? To asi myslím, možná, že se někomu i líbit bude. Ale jako, taky že bych, třeba barevně bych to volil jinak, ale vlastně jako přijde mi. Okay. Taky jsem ho mimochodem viděl v poslední době, takže se nedivím, že na tobě vyskočil, asi mají dobrou kampaň, že taky jsem ho pozoroval. Stojí 4,5 tisíce, takže a to je vlastně aktuální, že jo? To je jakoby jo. Je to nějaká loňská, je to nějaký model z loňska, myslím, nebo možná před loňska, to asi žádný retro prostě, to je ne. Aktuální, jasně. No a já jsem teda jako vlastně ucítil šanci, že mi to přišlo, hele, a jako jaký vlastně ovladače byly, protože už jsme se tady možná věnovali, nebo možná nějakým článku někde jsem psal, jaký jsou různý ovládací mechanismy a způsoby a teď takový ty pohybové věci, které prostě byly jako, že oslepím, že se to vlastně neprosadilo. Ale já jsem si říkal, hele, mě by vlastně zajímalo ty gamepady, konkrétně gamepady, jako jo. Takže jsem se zaměřil hlavně na historii nějakých gamepadů, byly tam i nějaké modernější věci, našel jsem nějaký obskurní, divný fakt jako věci, které budou úsměvné, ale myslím, že tam budou i zajímavé věci, které třeba přinesly nějakou jako revoluci a opravdu inspirovaly i věci, které opravdu držíme každý den v ruce. Jo? Takže a myslel jsem původně, že dám nějaký jako přehled oficiálních, jako nejhorších oficiálních, takže tím jako hned začnu, ale vlastně to bude jediná výjimka téměř. Philips. To je prostě Philips, který udělal konzoli, jestli to tak vůbec dá říct, CDI, což je vůbec celý jako obrovský fascinující příběh, protože ten ovladač, který vidíte, který vlastně funguje jako do jedné ruky, asi je to, nevím, no, pro lidi, kteří mají prostě druhou ruku. No, to ještě za chvilku. Oni pak teda udělali i normálnější ovladač. Já ho tady samozřejmě mám, vlastně ty různé varianty, ale oni jsou tam jako všechno tam je prostě obskurní. Tohle je prostě varianta nějakého jako... To je boží. Tohle je ovladač. To vypadá prostě jak ovladač na jmenuje se Commander. Commander je to prostě fungující dálkový ovladač. Jo. Tohle je roller, to je ovladač, taky to vůbec nevypadá, že to je pro to CDI. Barvičky. Zřejmě ty barvičky tam musí být, prostě by to nebylo a bylo všem to teda jako... Bylo to pro děti, pro to pro dětský jo, produkty ze CDI. Ale jako bylo to jako na kurzu? Jo, to je trackball asi. Jasně, no, to je jako velký trackball. No. Track medicine ball. Pak tam byla myš, taky jako jedna z nejmí ergonomických myší. Jo. Zkoušelo no, se to. A... No, takhle by se mohli ještě učit. A pak teda ty klasický ovladače, jo. Pudiš, to bylo inspirovaný jako tím Gravisem, nebo já nevím, kdo to dělal první, takový velmi podobný design, možná SNESový ovladač. No, určitě taky vypadalo víceméně stejně. No, ale teď zajímavá pointa. Jak jsem na ten ovladač narazil? Tohle je vlastně předělávka toho původního ovladače na CDI, protože společnost Limited Run, jo, oni to používali, znáte, na nějak, jo, tak vydává teď hru The Jewel Farmore. Faramore, ještě tak mě oprav. Farmore. To už ti nikde. Jo, tak to nemusíš, tak mě oprav ty Farmore, jak se to čte. Já tady nechci tady úplně jako říkat špatně. To je jedno. Jewel of Farmore, teda, to je jedno. Prostě omlouvám se autorům. Což je homebrew hra, která navazuje na takový ty Zelda slavný, nebo neslavný, neslavně proslulý Zelda hry na CDI. No, jasně. Takže Limited Run jim to vydává. Vydává to v nějaký standardní edici a vydává to v kolektorské edici, kde jsou různý merchandise, takový ty jako bonusy a zároveň tam je normálně ten ovladač, který je přesně předělaný a podle toho růžovým, a je funkční. To je dobrá otázka. Možná to je hra pro dva. Nevím. Takhle jsem prostě, jak jsem koupil fotku, tak jsem pro tak lidi prodávám. Rukama? No, ale anomálie. Může možná být. Takže to je docela zajímavý, že vlastně se vrací k tomu hnusnému, nefunkčnímu, nepraktickému ovladači a
Tak to máme tady i na takový polooficiální úrovni, nebo skoro oficiálním štemplem, jako když si lidi docela dlouho stěžovali na ten původní Xboxový ovladač, na ten Duke, a teď velkou slávou se před časem vrátil, sice ne přímo od Microsoftu, jasně, ale s oficiálním certifikátem. A najednou všichni o tom mluvili, jako jaký je to štěstí, že se konečně ten Duke vrátil, předtím ho nemohli vzít ani do bazouru. Největší king. Ten ovladač normálně teď, teda v té verzi, funguje na PC, na Switchi. No tak, jo, takže úplně jako super servis za mě. Prostě děláme hru, která navazuje na CDI titul. Má to být kultovní, tak prostě děláme k tomu ovladač. A ještě jsem teda dohledal ovladač od ASI, který je úplně skvělý tím textem. Jo? Pro leváky, pro praváky, pro šťourače v nose, pro lidi, kteří přežili útok žraloka, pro vášnivé fanoušky porna a tak dál. Jo? Takže to je vlastně ovladač na PlayStation 1. Který si mohl držet celý jako vlastně jenom jedný pro naštvaný taxikáře. To je vtipný, že to není jako, většinou tyhle věci jsou jako pro potřebu nějaký hry nebo určitých titulů, ale tohle je prostě univerzální. Tohle bylo univerzální, nahrazující Japonsko. Prostě standardní ovladač. No, to je paráda. To je skvělý. Na tom se musí hrát úplně ňu. A to bych chtěl Helldivers třeba. Tak, jdeme dál. Tohle ovladač, který se jmenuje Naki, je to výrobce Naki, a ovladač se jmenuje Pro Control 6. Je to programovatelný ovladač pro SNES a pro Mega Drive. Tady je, není to vidět, ale jsou tam vlastně dva konektory na jednom kabelu, že si můžeš vybrat, což je docela praktický, a spousta nastavování. Vypadá to jako nějaký ovladač k jaderný elektrárně, ale v zásadě to programování tehdy bylo daleko běžnější než dneska. Jo? Ty hry tehdy byly hodně o rychlém mačkání, o nějakém turbu, o programování. Ještě se k tomu dostanu, mám tady pár podobných modelů. Prostě spousta výrobců vymýšlela nějaký zajímavý funkce nad rámec těch oficiálních jednoduchých ovladačů. A tady třeba ještě vidíte jeden, tohle je SG Program PET 6, pardon, který dokonce... Má dokonce i ten komín. Jo, no, tak teď to mě vůbec nevěřilo. Dobrý. Má tam displej a tady normálně můžeš programovat sekvenci tlačítek. To je super. Jo. Tenhle ten ovladač měl přímo v sobě 60, přesně, na Mortal Kombat, na Street Fighter a podobně. Měl v sobě 66 pozic, nebo... pozic na konkrétní asi běžný nějaký sekvence, jestli to byly prostě už známý prostě fatality v Mortal Kombatu, nebo jestli to byly prostě jen dvakrát dopředu a Ačko, jo, pro takový ty běžný ty, tak to tam prostě bylo a ještě si mohl přidat nějakých 6 svých dalších. Takže nevím, designově to není asi s rukou představit ošklivější, ale vlastně... To je takový Monster jako, Truck nebo prostě traktor. No. Tak, jdeme dál. Tohle je Jet Fighter. To je zase jiný způsob, to jako... podobné barvičky. No, ale zase kromě toho, že teda někteří dělali ty programovací funkce, tak někteří se snažili zajmout designem. Tohle je Jet Fighter pro Genesis, neboli Mega Drive, a zase umožňoval přepnout na SNES. Je to jeden z těch hodně divnějších. Ale já jsem potom teda přes ten ovladač jsem se dostal na web Sega Retro, kde jsem napočítal 90 různých ovladačů pro Mega Drive. 90 různých ovladačů wirelessových, třeba 10 různých wirelessových ovladačů. To prostě je neuvěřitelný, jo, co se dělalo. To říkají Čenkovi, se bude snažit koupit všechno. No, to vidíš, to ani radši... To miluje, že o Segu, takže... Samozřejmě tam jsou nějaký kniply a podobně. Jdeme dál. To ještě jednou Jet Fighter. Tak, tohle je Energizer. Prostě držíš levou rukou, máš tam to jedno hlavní tlačítko na palec, zase programovací funkce a vpravý, prostě takový pokus, jako úplně nový ovládání. Tohle dělal výrobce Wild Things. A proč to je? To je, vidíš, univerzál, to znamená, tohle by mělo fungovat možná jako na 8 bity, na Master System i na Mega Drive vlastně mělo to. Pak tady je ovládač od Quickshotu. Ten je zajímavý, ten mě fakt zaujal. Ten už má páčku, analogovou. A musím vysvětlit teda, jak se drží, jo. Myslím, že tam jeden obrázek. Drží to jako joystick, ale páčkuješ na ruce. Ne, takhle to držíš, jo. Máš to jako pravý ruce, palec, ukazováček má jeden ovladač, v levý ruce máš páčku a ještě máš teda před nad tím palcem jako to velký červený tlačítko. To je Quickshot, jo. To znamená, tohle podle mě musela být doba, nevím, konec 8 bitů, začátek 16 bitů. Jo. Rok netuším.
Tak, tohle je taky jako unikátní věc. Vidíte tam Capcom napsáno. Capcom Pet Soldier. Tak to je. Je to opravdu od Capcomu. Hodně divně tvarovaný, ale snad tady mám zase tři varianty, jak se to drželo. Jo, takhle. Dokonce byla verze i nejenom pro Mega Drive a pro SNES, ale dokonce i pro 3DO. A myšlenka byla taková, že budete vlastně ty funkční tlačítka mačkat třeba prstama pravý ruky. Tak se hrál bojovky. Jo, tak se hrál bojovky. Jasně. No. Jo, takže oni tehdy ty ovladače měli 6 tlačítek třeba, už Mega Driveový byly prostě 6-buttonový, ale blbě se to drželo. Takže tady máš vlastně tou levou rukou se to líp drží, jak je to jako ergonomičtější. Což mi přijde jako docela, že to jako celkem fungovalo. No. To není úplně blbý. Tohle, jak se vám líbí? No, takový mimozemšťan, no. A dvě analogové páčky. To je tohle je nejzajímavější ovladač, který tady vůbec v této dnešní sbírce mám. Jo, to není. To nějaký, jo, no. nějaký. Tohle se jmenuje XE-1AP. Jo, obskurní název. Ale tady se píšou dějiny, jo. Tohle je z roku 89. To znamená, že to je první ovladač, který má analogovou páčku. Byl určený pro Mega Drive, konkrétně na hru Afterburn 2, kde se lítalo, taková arkádový letadílka. Má 10 tlačítek, 4 postraní. Takže postraní. To bylo ještě jako rok před SNESem, který měl jako první postraní tlačítka. No jo. Jo? 4 roky před PlayStation, která měla 4 postraní tlačítka. Další věc, analogová páčka, s tou přišel Nintendo na Nintendo 64, to je rok 95, takže o 6 let dřív měl tu analogovou páčku. Jo. A vlastně, když teda vemu i ten slider, tak dvě analogové páčky měl jako jasný. PlayStation. No. Takže, a není jako úplně nerozšířený, asi se prodal jenom v Japonsku, podporovalo ho asi 10 her na Mega Drive, na ty rozšíření Mega Drive CD a 32X. A co si myslím, že ještě stojí za zmínku, je jedna věc, inspirace, protože ta podoba, já si myslím, že tím, že byl na Mega Drive, tak si toho všimla Sega, a jestli si pamatujete ten 3D Control Pad na Saturn, který byl s analogovou páčkou v 96. roce, tak ten zase inspiroval Dreamcast v 98. a ten zase inspiroval Xbox ovladač, platíce 1, a ten zase inspiroval Xbox 360, takže tam se dá jako najít vlastně dnešní ovladač. Jo, je fakt, tyjo, takhle, když se ani na první dobrou podíváš, tak tyjo, to je hnus, ale tady se psala historie. 89. No, 89. Rok byl, člověče. Pěkný. Tady vlastně s tou už nevypadá tak ošklivě, viď? No, tady je takový, že není... Nějaká žába rozplácnutá. Tak, další zajímavá věc, to je TurboTouch 360, další ovladač pro Mega Drive, vyráběl se v Severní Americe Triax Technologies, rok 92 nebo 93, přesně jsem to nenašel, existovala verze pro SNES. No a ten ovladač sloužil pro lidi, mám tady reklamní... Tady. Pro lidi, kteří měli problémy s třeba s únavou palce, nebo se jim tam dělal puchýř, protože tenhle ovladač měl sledovací zařízení. Ty si vlastně jenom na něj položil ten palec a podle pozice, kde si ten palec měl, tak to udělal ten tak pohyb. Nemusel si vůbec tlačit dolů. Nemusel si prostě stát tam jenom ten palec. Úplně na prd v té době, ne? Správně říkáš, no. Vypadá to zajímavě, jo, ale jako náražka výpadů se to prostě... Bylo to moc citlivý samozřejmě, takže se to jako neprosadilo. Ale údajně tady v té reklamě, tam někde, tady to není tračitelný, ale myslím, že tam někde bylo, že vracej peníze, když nebudeš spokojený. Jo, takže, ale víš, jak to v Americe je. No. Nebo jsem to viděl někde v nějakým jiným tom, no, že to někde nabízeli. Tak, to je... Teď tady máme... Terminátor. To už by dneska neprošlo. Ty. Terminátor. Tady mám i reklamu. Nevím, jestli to mělo licenci, a to nevypadá na skutečného Arnolda. No, co to zase vypadá docela. To je ovladač ve tvaru granátu, teda samozřejmě. To vidíte, jeho pointa byla, že ho držíš vlastně... Ten podtitul, Le Joystick Definitiv. Jo, jo. Ale tohle je polovina 80. Jo. Tohle je ovladač, který jsem dohledal, že zřejmě, nevím, prostě typnu si, na 90% pochází z Dánska. Nějaký dánský výrobce. I když tohle vypadá francouzský. Distribuce francouzská, možná, no jasně, ale Loris Yeltz je teda francouzská firma, dělala i hry, to vím, ale je to prostě ovladač, který byl opravdu hodně tvrdýho plastu, ta páčka byla kovová, ten cíl byl absolutní bytelnost. Z těch fotek, a viděl jsem jich asi 10, nepořadil se mi vůbec jako zjistit, jestli je tam tlačítko,
Jestli tohle je tačítko. No to je páčka, ty to držíš v jedné ruce, anebo v druhé ruce, takhle jakoby, ta ergonomie jako toho držení si myslím, že je v pohodě. Jo? A pak máš tu páčku. Hele, vzpomeň si, jak vyprali ty quickshotové reče některý, ty páky plastový. Tohle jako vlastně, ta bytelnost, já to na tom docela jako ocením. Samozřejmě, že to pak vypadá jako ten granát, že si s tím děti možná hráli jinak, to nevím, no. Kabelu, a jestli pohádat. Neměl tlačítko, tak je to samozřejmě ještě jiný kolik, problém. Kolik hráčů udělal banku s tím joystickem? Pulp Fiction 2 udělal banku joystickem. Tak, SS Pro Commander. Tohle je výrobce Orbtech, měl opět programovací tlačítka, programatelný. Já bych se jenom vrátil, že ten gamepad se jmenuje SS Pro Commander. Jo. Koukáš mi, jak to píše. Počkej, já nevím, jestli to tady bude napsané na těch fotkách někde. No. Jestli jsem to našel někde, byl by Terminator. Nevím, tak to mám možná... Jo, počkejte, já jsem předběh, to je ještě za chvilku. Tak já to tady předběhnu. Ne, tady máš SS Pro Commander. SS Pro Commander, tyba, to musím říct, že je trochu nebezpečný název. Co si říká, jestli že to zabere. Ten měl zajímavý to, SS Commandant. Herr Commander. Taky úžasná funkce ve svý době. Pozor, jo. Měl cartridge. Aha. Tam si programoval a na ty cartridge si mohl naprogramovat konkrétní nějaký sekvence pro konkrétní hru a dal jsi tam prostě takhle cartridge. Ale to je skvělý. Jako já prostě úplně jako jak vidím ten plást a tohle, tak prostě já, to mě zase prostě 7 a prostě hraju si s takovými různýma věcma, to je hezký. Tě. Tak ještě jsem teda přeskočil druhý Terminator, to je... pro Sega Saturn, dělal to už Logic 3, to už je firma, kterou asi zná. Motorka. Jo, je to takový bike. Je vlastně... S komínem. No, jenom takový divný tvar. Tak, přeskočíme a tady máme tak ovladač. Tak co to máš za nazistický gameplay? S-Bomb Joycard. To je zase ovladač. Tohle je zajímavé. Vidíte tam tu postavičku? No, Bomberman, jo, já tam vidím. Tam je Bomberman, to je totiž, to dělal... S-bomb. Jenom S-bomb. Možná to můj překlad. S-bomb, nevím. Asi to zní, logicky to bude S-bomb. Hudson Soft, jo, není to vlastně úplně unikátní věc. Těch výrobců, kteří dělali vlastní periferie, bylo víc. Dělalo to i Konami, Namco samozřejmě, taky je tam mám za chvilku. Tenhle se bundloval ze Saturn Bomberman hrou. A zajímavé je tím, že měl turbo tlačítka, který umožňovali stisnout tlačítko až 26krát sami za vteřinu, což je docela dost, si myslím. No a potom tam byla zajímavá funkce Who Position. To byl totiž přepínač, který v některých hrách odemknul ukrytý content. Takže ty jsi měl ovladač. Ale asi jenom odhadl. Protože to byl přepínač, který vlastně on vysílal konkrétní sekvenci, neznámou. Mm-hmm. Jo, takže jako by vlastně kód, který by šel zadat. Jo, ale ty hry vlastně měly nějaký cheatový kód. Ale tím to automaticky aktivoval. Ale údajně se našli nějaký chytráci, který ty kódy odhalili a dokázali to v té rychlosti naťukat i na normálních oficiálních ovladačích. To je dobrý, ale to se mi líbí takovýhle. Jako. Jo, sice je to. Právě chytávka, no. Tohle už je takový jako Dreammaster, to je samozřejmě jasný, nějaký to je konzoli, to je od Niko, programatelný. Ale tam dá teda jo, standardní vypadá. Jako... Spousta různých barevných variant. Jasně. To je ještě větší humus než to. Full metal jacket. Metal. Metalový ovladač od Joytechu Analog Controller Plus. Netuším, jestli to je jako nějaký postříkaný, jestli to je jenom, jestli to je skutečný jako kov, to mi přijde asi, jak by byl těžký. Ne, to bude prostě. Nebo jestli to je jenom nějaká... Nějaká barva. Tam možná mám ještě nějaký další, promiň, nemám. No. Full line of metallic control. No, tady podle toho popisku je, jako mám pocit, že teda si to nemůžu vymyslet. To prostě muselo být kový, jak ty paměťovky, tak ty ovladače. No. To právě ne, to bude mít metalickou nějaký povrch. Metallic controls? No, vlastně jo, máš pravdu. Metal, kdyby napsali metal controllers, tak je to kovový a metallic jako to. Jako prostě... No, ale nebylo to úplně jako, samozřejmě tohle jsou jako promo ovladače jenom, nemyslím, že to jako do volného prodeje nešlo. To jsou to plišový, který teďka k Sonicovi. Soutěžích. Tohle je nějaká soutěž, zase Xbox dělal. To bylo zvířatům, ne? Nějakým takový tý hře na Gamescomu, jak tam... To bylo ještě letos, ty ovladače s těma plišem. To byl Sonic. To byl Sonic starší nějaký. A já už to vidím toho Sonika, no, ale já jsem asi myslel, že teď jak v létě na Gamescomu jsem viděl nějakou na tom stánku Xboxu nějakou, teď mi to úplně vypadlo, nějakou tu party zvířecí hru. A tomu taky šli, myslím, chlupatý ovladače. Jako letos. Je to možný, oni ty loni, speciály dělají to často. Jasně, tohle to chápu, jasně. Už to viděl, já jsem vůbec tam neviděl toho Sonika. Tuxedo. To je vtipný. Je. Tak to dělal taky... No, a teď už tady mám tu legendu, to jsme čekali všichni. Banán. Ten škoda, že nebyl. Já si myslím, že mu být dobrý.
No, rozhodně no. Lepší než ten, co na tu trojku byl, že jo, ten Six Axis. Six Axis, prostě. Já nevím, no, já bych s tím asi nechtěl hrát. Jako, hele, počkej, já si myslím, že fakt, ale vážně, neříkám, že tohle by byl nějaký super ovladač, navíc on by v této podobě stejně nešel do prodeje, určitě by šly ještě nějaký iterace, jo, to... ale ten jako, ta super negativní odezva se vlastně nechtěně postarala o to, že jsme v další generaci použili PS2 ovladač v době, který už nebyl jako dostačující. Protože vycházel prostě z DualShocku jedničky, PS1, v PS2 éře, OK, žádný problém, protože se tam leco změnilo, byť vypadali na pohled stejně, ale fakt ten Six Axis, respektive DualShock 3, až pak byl k dispozici, to byla za mě největší slabina PlayStationu 3. Hmm. Je to jako super individuální hodnocení, jasně, protože někomu prostě do ruky seděl, ale pro mě to byl prostě ovladač, který už nehodil třeba pro, já nevím, nástup FPSek na konzolích. Úplně jako objektivně bych řekl, že prostě to nebyl dobrý gamepad na střílečky, protože nevznikal s potřebou jako ovládat střílečky. Původně ty raný DualShocky. Takže škoda, že nebyl. Nicméně, co je zajímavé, je, že ten boomerang není, takhle já jsem to bral už tehdy, je to jako prototyp, že to je takový to, jak když automobilka ukáže něco, aby strhla pozornost, nějaký vlastně koncept, že to je vlastně jenom koncept. Jo? Tady... Oni to možná špatně, tady to vlastně dokonce je vidět, to je koncept. Jo? No ale jako zase to nebylo takový jako úplně výstřel. No právě, že to neřekli úplně to jasně. Že to mysleli vážně. Pracovat. No jako neříkám, že by to v téhle podobě šlo do retailu, ale jako byl to určitě ten směr, jako nemyslím si, že tam jen to tak dali, aby se lidi tomu zasmáli. No ono to do retailu šlo, ale ne od Sony. Jo. No, tak... Byly podobný ovladače, tohle je od Alps Interactive a byly i sidewindry. Tenhle mám doma, ten sidewinder. Jo? A jo. Ještě ho používáš? Nepoužívám ho, ale normálně je funkční, převez jsem si to nedávno od mámy, když tam byl ten můj dětský pokoj, ten zase jsem původně chtěl. Protože... Já měl tenhle, ten byl fantastický. Tenhle měl, myslím, i gyroskop. Freestyle Pro. Neměl, tyjo, protože já mám pocit, že to bylo k nějakým motorkám, nebo jeden z nich měl právě gyroskop a já jsem původně zvažoval něco a něco a pak jsem skončil u toho stříbrnýho. Nad něm jsem odehrál mimochodem několikrát Starlancer a byl úplně pečka. Nic. A tenhle byl taky zajímavý, to byl vlastně Dual Strike, který tím chtěl, Microsoft tím chtěl propojit funkčnost gamepadu a myši. No, což vlastně teda ukázal se to jako slepá větev, ale taky ta idea jako budiš. No a Boomerang, ještě jeden. Od Nuby. Ten je teda hodně divný. Od Nuby pro Nintendo 64. Tak, tohle je Space Orb. Ten je asi takhle, který vyšel v polovině 90. let a úplně mi jasný, že to muselo být pro Descent. Super. Protože jako na Descent opravdu hrát s gamepadem to nešlo. I s myší to bylo vlastně takový jako všelijaký. A dokážu si představit, že tady s tím to docela mohlo fungovat. To bylo 360 prostě orb? Jo, tam sněl. No a nevím, jak to teda fungovalo, jestli to bylo opravdu 360, nebo jak to tam bylo uchycený. Že by to bylo jako super. Jak by to bylo uchycený. Chápu ten směr té úvahy. Ty jsi potřeboval... Jakože, když říkáš, že ani nevíš, jak to funguje. Nevím, jak to funguje. To určitě bylo skvělý. No tak předpokládám, že to tak mohlo být prostě. Nevím, tak jestli máš tu fotku. Koule a prostě ovládáš tím jako... Oni tady vlastně, now there is a new way to move in 3D. No, tak jako, jo, jako rozumím, že tam se spolíval... Vlastně jsem to neměl, to je pravda. ...se 60. prostoru, jestli s tou koulí mohl jako opravdu úplně libovolně natáčet tu raketku. Nevím, no, ale nevím. Zajímavý, pak si ho dokonce licencoval PlayStation, nebo respektive ASCII, který to vydalo na PlayStation Pro pod názvem Sphere 360. Taky jsem o tom, toho jsem v životě neviděl. No, a nevypadá to, že to teda bude 360. Nebo jestli, no, nevím, jestli to funguje jako joystick a můžeš tím, netuším. Tak, tohle série, to vypadá jako vtip, že jsem si to vymyslel, nebo že to je nějaký jako homebrew domácí tvorba, ale tohle normálně dělal Philips. Tohle, já tady ukážu lepší fotku. To jsou skutečně ovladače z Freak série, se to jmenovalo. To modely tam byly Flashy, Ninja, Samurai a Berserker. To je úplně nechutný. To je, viď. Tady je to vidět, když to teda zoomneš. Je to jako Philips 2005. No. To teda jsem na všech žebřících, to je jako, že to je jeden z nejhorších. Nedalo se to ani držet. Jako jednak je to nevkusný, ale hlavně to hnusný, jako vyrobený. To je fakt strašný. Tak, no, to jsou... Šílenost. Tohle je zase ovladač pro Siemena. Taky jsem si zpřesil, na Dreamcast. Zoomu, přesně, ne? Na Dreamcast. Žába uprostřed koule kolem. No a teď už se dostáváme k té dvojici ovladačů od Namka. Tenhle je ten méně známý, to je JogCon. To je vlastně... Tam byl force feedback v tom, jo? To je jenom, že to je kolečko, kterým se třeba dal hrát, já nevím, Arkanoid, jo? Že si mohl
otáčet tu, nebo posouvat tu, tu pádlo, jak se to říká, prostě v Arkanoidu nebo v Pongu. Tu plošinku asi tak, přesně, děkuju. Ale mělo to i force feedback, že se opravdu dostalo zpětnou vazbu a že když jsi na to měl ten palec, tak ti to jako bránilo trošku. Jo. Podporovalo to kromě Ridge Raceru Type 4, to podporovalo i Ridge Racer 5, to znamená už PS2, potom Pac-Man World a taky V-Rally. Jo, prostě to je od Infogrames. Takže si to už jako volant? No v podstatě jo, asi no. Já jo, si určitě. To moc prakticky, jo. No jako určitě. Ale no. Já si píš mám vzpomínky na tenhle ten přesně. No, to je ten druhý, to je Neckcon, měl jsem ho taky v redakci tehdy a ten byl jako super, s tím se fakt dalo hrát dobře. No. Gran Turismo jsem a to, a to fungovalo teda na zatáčení. Jo, takhle jsou, přesně no. Tak, natáčel si takhle. To bylo jako docela já, i... Jako... Já jsem ho nikdy neměl v ruce, samozřejmě ho jako no, znám, vím, já, prostě, jako to je vyhodil, ale to jako já myslím, legenda, že se objevil hned u prvního Ridge Raceru dokonce. A jestli ne u prvního, tak to rozhodně bylo jako v prvním roce. Jo, u PlayStation. To určitě. Byl úplně, no. Že bylo to věc, která se sem dokonce i dostala. A byla to právě moje jedna z prvních konfrontací jednak s nějakým druhem analogového ovládání, ale vůbec s tím, že vlastně existuje něco jako certifikovaný ovladač pro konzoly, který ale nevyrábí Sony výrobce, a přitom to není jako úplnej vazmek, jo? Něco jako co vlastně mělo podporu vlastně velkých her, byť třeba od jedné firmy, že mělo smysl o tom aspoň nějak uvažovat, no. Teď to asi nikomu ho nevyrazí dech, protože samozřejmě no, ta, jo, vkus, fakt, jako 90, ta kvalita no. Toho zpracování se hrozně vyvinula, ale tehdy fakt jako optikou poloviny 90. let tohle vypadalo úplně srovnatelně jako ty first party ovladače, což tehdy nebylo vůbec běžný, protože většina těch ostatních nabízela to, co si ukazoval, různý zajímavý funkce, ale vlastně to byly bizáro ovladače, ošklivý. Tak a poslední ovladač v této sérii je Lara jsme Croft. Tady taky někdy, myslím, měli. Je to ze série Handheld Heroine, to znamená, tam byly nějaké jako různé modely, kromě Lara Croft měla následovat taky Regina z Dino Crisis, Shiva z Final Fantasy nebo Hanatsu z Fear Effectu. Docela tomu autorovi toho Tomb Raider rozumím, jak jsme tady minule probírali, že odešel, že nebyl úplně spokojený s tím, jak se ta značka vyvinula, tak vole, jestli viděl tohle, tak to asi a text skončí sexistickým konstatováním, kéž by se všechny ženy dali takto snadno ovládat. A byl to apríl. Ten ovládač neexistuje. Aha, tak to jo. Tak to je škoda. Tak a teď ještě v rychlosti, už jenom taková jako rychlo projížděčka nějakých zajímavých, který jsem si jenom uložil stranou, nemám k ním žádný povídání, k některým nějaký postřeh řeknu, tak jenom řekněte, co vás někde zaujme. Pro Striker je zajímavý tím, že to byl infračervený, že byl na dálku, ale zajímavý je, že měl tady to není vidět dole, měl zdířku pro druhý ovladač, takže když si seděl třeba s bráchou 5 metrů od televize na gauči, tak on se mohl připojit na tvůj ovladač a oba dva vlastně ovladače a on mohl mít oficiální, jo, třeba k Mega Driveu, a oba dva vlastně mohli vysílat. Teda. A takže podle tě musela jít ovládat i televize. To je prostě... To nevím, no. To je možný. Když to má infra jak to tak, Eclipse, slow motion, jo, tam měl prostě funkce slow, že si mohl jako zpomalit tu funkčnost. To, jo, to je zajímavý tím, že to, ta slow funkce fungovala tak, že si to zmačknul a ono to fungovalo pauza a unpauza. Rychle, že to rychle prostě dělalo pauza a pauza. A v těch hrách jo, to vlastně takhle. Jako zpomalilo prostě ten Ježiš, progres. To je, blbý. To je hustý, vej. To je teda dobrý vohák. No. Tak, tohle je spíš zajímavý název, psychopat. Psychopat junior. Jo, psychopéd. Jako, no, aha, jako, to je další SS, čili X. SS, zase Major X. Já to budu radši číst ty modely, ať potom ty naši stříhači vědí, co tam mají kam dát. Competition Pro... To je nějaký AirPad. Jo, to fakt tehdy. Tohle je zajímavý ovladač, já nevím, jestli tam mám ještě druhou verzi, nemám. Alfa, tak to je ovladač vlastně, který byl náhražkou klávesnice, ještě ze spoda. Tady to vlastně vidíte, tady jsou normálně tlačítka, kde máš jako funkce každý jednotlivý klávesy na klávesnici. Jo? A, Q, V, S a dole máš další. Takže přemyslel. Nevím, jestli to opravdu někdo jako, no, to přemyslel, přesně, to řekl dobrý slovo. Tak tohle je nějaký ovladač vlastně, který byl ze třech stran a tak, jak jsi to vzal, tak jsi to mohl použít. To už je klasický asi Dreamcast. Gizmostick. Joyball. Hory, to je vlastně moderní ovladač, jo? To známe, to je pár let jo, starý. Ty to dělají pořád, no. Tak to vlastně mělo, to byla náhražka, to byl to vlastně ovladač pro first person střílečky na PlayStation. Na 4, na 3. Jo, v levý ruce držíš gamepad s pár tlačítkama a v pravý myš. Nevím. Tak to se už dneska nezmí, protože prostě to je čítování. Tohle je taky od Hory, to je Slime a to je oficiální ovladač z Dragon Questu.
Jo, nebo no, vlastně Drakon. Já myslím, že, jako, že no a tohle je bumerang z druhé strany. Teda tohle mi přijde jako jedna z těch designově vlastně takhle možná takhle to furt vyrábí věc. Ta umělá inteligence ty obrázky. Intel. Jo, jo. Jo, jo, tohle vypadá, jak jsem měl intuitiva, tak teď doufám, že mě nenachytali, teda, protože... Ne, ne, ne. To... Zajímavé věc, keystick, keyboard jasně. Joystick, který si vlastně, to byla asi mechanická věc jenom, kterou si přiložil na čtyři, na kurzorový tlačítka. Já, no. A já měl nevím, něco, no, jak já to měl fungovalo, něco, ale docela šikovný. Já měl něco podobného snad, myslím, na mobil, že se to prostě jako nalepilo přísavkou na display telefonu. Vím, co myslíš. A normálně prostě směl jako analogovou, měl jsem si páčku a vlastně to bylo schopný stisknout v tom dotykovém ovládacím schématu. Jo, v tom virtuálním. V tom jako virtuální, tak to prostě bylo schopný stisknout nahoru, dolů a doprava. A měl si tu páčku jakoby, a měl si přilepenou přísavkou na tom displeji. To je něco podobného. No, ale jak tohle fungovalo? Nedokážu odhadnout, jako mohlo to být normálně, praktický. Prostě, no, jo, jako, ale, jak to fungovalo. Jako... No, jak to bylo jako praktický, víš, že si... To, no. Konami, Laser Commander... Tohle je taky divný. Miracle Pad, to vypadá jak mejdlo. To vypadá jak mejdlo, to je pravda. No, to myslím, že tady ještě Namco, to je vlastně specificky na Volume se jmenuje, to je zajímavý tím názvem, ale je to na breakout, jo, na tyhle ty věci právě. Jo, že to je jako to je kolečko otáčecí. Wireless Commander, to už jsou takový divný designy. Ježiš, tady je vlastně takový zase divný kolečko. Jo. Super Joypad. Když se ten druhý analog dostal, tak někdo už... začal vymýšlet, jak ho dá do prdele a nahradit ho. Super Joypad. To je ruleta, to byl hráč na hru, to byla nějaká speciální hra na PlayStation, ruletová, takže na to si udělali custom ovladač, ale docela jako v designu PlayStationu. Jako hezký docela, no. No a tohle je taky zajímavý, to jsem teda musel, sorry, to není gamepad, ale to je jako vlastně rozšíření pro hráče pinballu virtuálních počítačových. No jasně. Jo, ty jsi dal ze stran. Ty boční tlačítka. No. A zase jste mechanický, nebo jestli to teda bylo napojené na nějaký konkrétní tlačítka na shifty, těžko říct, Ústý. Ale vlastně si měl vlastně jako u pinballu postranní tlačítka. Pěkný. Takže Triton, a to asi bude už joypad od Sony, taky to dělá Sony, jo. Neuvěřitelný. No tohle je taky divný, co? Ten... To vypadá jako, no, ty hodně barviček. No, vlastně. No, hodně barviček, černý design, divný, okay. Všechno. Všechno. No fascinující prostě je, ale jako spíš pro mě, než ty tvary a takovýhle věci, což prostě jasně to jako tady v té historii jako potkáváme mnohokrát a bavíme se o tom, jak to je bizarní, mě prostě furt fascinuje, kolik toho je jako. Kolik různých periferií, verzí různých ovladačů, jo, prostě kolik toho jako je. A to asi ani není, že jo, všechno prostě. To je, jako, no, určitě, je toho víc, ale jaká je toho nálož. Prostě. Ale ono se to i těm současným furt vyrábí. A to navzdory tomu, že bys řekl, že ty moderní konzolový ovladače jsou tak populární, ať už PlayStationový nebo Xboxový, že nebude třeba je jako měnit nebo nahrazovat, ale když se mrkneš, kolik toho je v nabídce i u nás, jo, na českých e-shopech, určitě. Tak to člověka až jako určitě, překvapí. Já... A některý jsou samozřejmě velmi levný. A myslím, že nedosáhneš jako ty očekávané kvality a pak jsou tam na druhé straně prostě věci jako od Razeru a podobných firm, že jsou samozřejmě jako pojitím ještě luxusnější, i když teda nevím, jestli to přinese ten efekt. Ale mně prostě přijde, že jako dneska už je taky ustálený. Jo? Jako tím já neříkám, že nevznikají nějaké jako pokusy nebo experimenty, nebo že prostě místo analogový pád, nebo místo D-padu, že prostě nějaký jako trackpad nebo něco takového, že takové jako jsou pokusy. Ale tady to je prostě skoro co kus, to jako nový koncept mi skoro jako přijde. Jo? Že, nebo jak se prostě hledali. Jo? To může souviset do značné míry i s tím, že třeba dneska prostě spousta těch konzolí už nepojme nově, že to platí to pro tu pravda. Sony nebo pro ten Xbox, kde to bylo teďka naposledy ty necertifikované věci, že jo? Takže prostě už možná u výrobce toho konzole při té žádosti o tu certifikaci vlastně to prochází určitým sítem, že ti úplnej bizár přesně. Nedovolí, že jo. Nedovolí ti například změnit příliš to ovládací schéma, nemyslím si, že by prošly jako náhrady analogových páček něčím, co by mohlo někde hraničit s nějakým jako nefér výhodou. Mně se tam líbilo hlavně ty funkčnosti různý, co tam opravdu dokázali. Já jsem chtěl ukázat jenom ten seznam tady těch 70 nebo 100 ovladačů prostě nám na ten Mega Drive, to je někde v těch accessories, jako jsem už to nehledal, to je jedno. A ta funkčnost jasně, kde vymysleli jako malý cartridge do ovladače, kde si jako naprogramuješ vlastní funkce ke každý hře, že tam máš vychytávky jako speciální skrytý cheaty, když si koupíš ten ovladač, no, když si koupíš jako konkrétní ovladač od toho Hudsonu, myslím, že to bylo, no, tak jo, zajímavé věci tam byly. No. A to, že ten ovladač jeden v 89. jako předběhl vlastně fakt tu dobu v tolika věcech různých, jo. Měl ty postranní tlačítka, měl tu analogovou páčku, vypadal jako divně to, jo, tam prostě byl dobrý
ten člověk, co vymýšlel tu funkčnost, a ten člověk, který vymýšlel tu ergonomii, ten se jako nepoved, ale... Já měl dva strašně bizarní ovladač, který prostě byl nějaký no-name, získal jsem ho prostě nevím kde, na Gamefestu asi něco takového. Hradci Králové, prostě, já jsem taky two-time winner. Ale to byl prostě ovladač, kde jako to byl prostě na pohled takový jako standardní gamepad, jenom v ohromně ohavným šasi, takový jako čtvercový, fakt velký ten ovladač, jo, měl prostě D-pad, analogy myslím neměl, měl nějaký tlačítka, měl nějaký shoulder tlačítka a byl takový hnusný, jako velký a moc ho nepoužíval, ale na spodní straně toho ovladače, když to otočilo, tak tam byl takový velký křížový, takový, nebo jako na nějaký jako čtvercový trn, taková jako díra a takový jako kloub a tam byl vlastně analog. V tom byl uprostřed, na té spodní straně, nebo zadní straně, uprostřed byl prostě jako takový invertovaný analog. Jak to měl? No a to právě, ty jsi tomu totiž měl takovou jako stanici, takovou jako nohu, právě která končila takovým kovovým prostě čtverhranem, něco jako kdyby si tady chtěl odebřít okna prostě bez kličky, no. Prostě klička na okna. Tak tím to jako končil takovým trnem. To se na to nasadil a otáčel vlastně, to a měl si z toho volant. Taky dobrý. No. Totální bizár. To je bizár. Ještě bych tady normálně možná jako našel, ale je to jako rozsekaný teda. Ale ty věci dneska některý jako no? Mají samozřejmě cenu. A to jo. Říkám, nevím prostě, co to jako bylo vůbec, protože v té době mě jako nezajímalo ta značka a tak dál, ale vím, že jsem to prostě používal párkrát na nějaký jako hry, že se s ním dalo jako otáčet. Byl velmi neergonomický, jo, ale... Co mě trošku vždycky fascinovalo, ještě si můžu jednu věc, že to vlastně nejsou ovladače pro leváky. Hele, já jsem levák a vlastně jako nemám problém s těma ovladačima. Jako no, protože jsi asi navyklej, ne? Ne, ale jako jaký ovladač bych myslím, že to jako, no jako, že by třeba no, tak, tlačítka a no, byly opačně, ale takový nějaký se objevovali, to ne, že nejsou, že jo. Jenom si myslím, že právě protože ten default je, jaký je, tak než jako se pořádně rozšíří, nebo než by se ty leváci k té nabídce dostali, než mě, tak se to vlastně všichni podobně přesně, jako osvojili v tom jako neměli to, přemýšleli o tom, že by to mělo být jinak. Tak jako, že i ty bys řekl, ale mě třeba se z nějakého důvodu si myslím, že by se mi líp pohyb ovládal na pravý ruce. To nevíš. Tak stejně to nezjistil. Na začátku byl tabula rasa, že to od jak živa. Jsi vzal gamepad, tak se prostě používal, jestli byl levák nebo pravák. Já si nemyslím, že vzhledem k tomu, jak jsou obě ty strany toho ovladače důležitý, jo, i přece pohyb, nebo i ovládání nějakého směru, i ty tlačítka, že nejde vlastně ani jednoznačně říct, že když seš pravák, tak je pro tebe výhodný, že no. Zrovna... Jo, u té myši... Já se nedokážu říct do toho leváka, jo, ale taky... No ale třeba u té myši, vím, že jako já musím, a jako narážím na to, jít trochu přes tu svoji přirozenost, jo. Že ji mám v pravý ruce. Ne jako při klasickém ovládání, to je jako prostě úplně second nature, to prostě dělám tak dlouho, že jako vůbec mi to nevadí. Ale třeba, když jsem ve Photoshopu a mám něco jako dělat jako tahy nějakým štětcem, jo, nebo prostě vybírat select nějaký tool, tak vím, že tou levou bych to udělal jako přesněji, protože prostě píšu levou a pravou ne. A tam narážím na ten jako limit. Ale tak tam ti nic neomezuje, tam můžeš jako to doleva si dát, že jo, to si tvý rozhodnutí to nepoužít vlastně. Jo, jako to jo, jako říkám, že jako třeba proč prostě jako levák nemám myš v levý, protože Já jsem vlastně chtěl jenom ten úplně první ovladač, který měl to programování, tak on vlastně umožňuje si přehodit tu funkčnost na levák, že jo, ten konkrétně to vlastně, jo, to je jedno. No, dobrý. Tak jo. Tak jo, takže to jsou ovladače. Tak to bylo téma číslo 2 a teďka pojďme teda na rozhovor. Pardon, číslo jedna. S Pavlem Kubátem budu zpovídat o Imperiums a rozšíření s Cezarem. Hostem rozhovoru v tomhle vidcastu bude Pavel Kubát. Ahoj Pavle. Čau kluci. Ahoj. Díky za pozvání, jako vždycky. My moc děkujeme, že jsi dorazil, podobně jako u některých hostů tady před tebou. Jsme to zmiňovali, což takový náš rezidentní host, skoro až, že sem docházíš často. Hodně releaseů. No. Máš hodně každý releaseů. Rok. Každý rok. Ten důvod, proč se sem zveme, je samozřejmě tvoje aktuální hra, tvůj aktuální projekt Imperiums, Greek Wars a ten důležitý bod v tuhle chvíli, z vašeho pohledu už opravdu jen několik desítek hodin, nás totiž dělí od vydání další expanze, dalšího rozšíření v čele s Cezarem se snahou dobít Gály a pak vlastně možná i Velkou Británii, nebo zpět Anglii a tak dál. My jsme se o tomhle DLCčku povídali přibližně před rokem, když ho oznámil v lednu, no tak se nám to hezky sešlo. Nicméně teďka vyplníme to povídání právě tím, co se v tom roce odehrálo, proč ta hra nedorazila podle plánu třeba už
už v průběhu loňského roku a podíváme se samozřejmě na to, co se můžou hráči, na co se můžou hráči těšit, co tam můžou očekávat. Tak pojďme se do toho pustit. Je to už třetí expanze. No, je třetí placená a čtvrtá dohromady, protože jedna je neplacená. Jasně, ta troja, ta byla, no, troja. Ta byla zdarma. Zbytek placený. Já vlastně začnu možná tou cenou, je to takový trochu netradiční, ale tam myslím ještě na Steamu nikde zveřejněná není. Na druhou stranu 20 euro stály ty předchozí. Očekávám, že ta cena bude podobná. Bude to stejný. Relativně jsme balancovali nad tím, jestli to malinko nesnížit, protože ty předchozí kampaně byly větší, ale zase byly jenom jedny. A vzhledem k tomu, že tam těch nových prvků je relativně hodně, hodně zásadní, bych řekl, tak nakonec i z pohledu toho času, co jsme nad tím strávili, tak nakonec to teda bude stejná cena, jak ty předchozí. Jasně. No a tak pojďme na to. Co můžou hráči očekávat? Já jsem naznačil už do určitý míry, že nás čeká dobývání Evropy a pak i vlastně druhá mapa v Anglii. Tak to jsou ty nejdůležitější prvky, nebo co ty by si vyzdvihnul jako to nejdůležitější s touhle expanzí? Jako mapy jsou důležitý, jiný je, že jsou dvě mapy na místo jedný. První mapa je mapa Galie a okolí, druhá mapa je mapa britských ostrovů z části Normandie, aby tam byla ta kontinentální Evropa. To je jako důležitý, ale spíš bych řekl, že jsou zajímavější ty mechaniky, ty věci nové, které jsou tam přidané. Je tam pět důležitých věcí nových. První je teda to, že ty mapy jsou dvě, tak je tam mezi nimi udělané propojení. Mm-hmm. To jest, hráč, pokud bude hrát za Římana, tak může plynule přejít vlastně z jedné mapy, když se splní určitý podmínky, může přejít na tu Galii s tím, že už má jakoby připravený vlastně ty lodě a tak a může rovnou pokračovat dál do té Británie, nebo Británie, no britských ostrovů teda přesně. To je jako jedna věc. S tím byla docela práce. Je to docela, snažil jsem se tam ten přechod udělat opravdu, bych řekl, hodně... citlivě? Ne, citlivě, ale jakože hodně detailně. Jo, tak. Jo, že opravdu města se přesouvají, pole se přesouvají, cesty se přesouvají, jednotky samozřejmě se přesouvají, takže opravdu to, co ten hráč jakoby má v tom prvním scénáriu, tak velká většina toho se objevuje na stejných místech i na tom druhém, i když ta mapa je vlastně někde úplně jinde, jako samozřejmě. Jo. Tak to je jedna věc. Druhá věc, teda asi ta je, bych řekl, taková nejzřetelnější, tak to je počasí a mroční období. Takže prší tam, sněží tam, ve chvíli, kdy tam sněží, tak další, tak tam ty pole jsou zasněžený, což má samozřejmě vliv na pohyblivost, má to vliv na výnosy. A jsou tam teploty taky. Ty teploty teda ovlivňují víceméně bojeschopnost těch armád, s tím, že když je hodně velký teplo, tak mají jakoby snížený útok, nebo jako prostě schopnost útočit. Mhm. A když je naopak velice nízká teplota, tak jde spíš zase znovu o to, že tím jednotkám klesá morálka a tak dále. Takže tam vlastně těch aspektů docela dost, co se týká počasí a podnebí a těch ročních období. Potom je tam obrovský rozdíl v tom, jakým způsobem ten hráč staví nové jednotky, protože my jsme předtím měli tu časovou škálu relativně dlouhou, že jeden tak byl třeba čtvrt roku, no půl roku, myslím, že dokonce nejsem si jistý, jestli jedno scénario nebylo rok, ale nejsem si jistý. A tady je to týden. Takže tím pádem tam samozřejmě nárůst obyvatel, tak jak naroste ti prostě třeba 3% za rok, během jednoho tahu, tak tady samozřejmě nedává smysl. Takže tím pádem my ten nárůst tam máme minimální a ty musíš opravdu velice dobře přemýšlet nad tím, jakým způsobem vlastně ten zdroj těch lidí využít. Nové jednotky se tím pádem staví vlastně méně často. Třeba co se týká toho Římana, tak ten Říman nemůže ani sám si stavět ty nejkvalitnější legie, že on jako Cezar si v té době nemohl postavit vlastní legii. Jo? On prostě byl vlastně jenom služebník Říma, konzul, a on mohl požádat o vytvoření nové legie. A to tam teda máme, požádání o novou legii, a on může stavět takový ty míň bojeschopný, míň silný podpůrný jednotky, ale zase znovu je limitovaný těma počtama těch obyvatel, který rostou pomalu, takže tím pádem tohle je docela zásadní změna. Potom tam teda je, říkáme tomu, politika v Římě. Je to v podstatě předělaný jako vynálezecký strom, jo? Tak jak tam, protože vynálezecký strom nedává smysl už vůbec v rámci týdnu. Jasně. A v tuhle chvíli vlastně to funguje tak, že Říman je ten, který ovládá ty možnosti, přijde ti vždycky nějaká událost po nějaký době, ty jako vidíš, jak se to blíží, to je taková trošku jako gamey věc, jakože normálně bys to neviděl, ale tam Jasně. vidíš jako tah do události. A ta událost ti představí nějakou
nějakou změnu v Římu, anebo případně v celý římský říši v té době. A já nevím, třeba se může stát, že v Egyptě dojde k poklesu výnosů jídla. Jo? A ty máš tři možnosti, nebo dvě, tři, v některých případech čtyři možnosti, jak se zachovat. A samozřejmě, že sám do toho musíš něco investovat. Jo? Investuje se do toho zdroj, který je teda vliv, to je vlastně normální zdroj, tak jako cokoliv jinýho. A podle toho, kolik do toho zainvestuješ, tak máš možnost vybírat možnosti, jak jako pomoct, nebo jakým způsobem bys ty do toho zasáhnul zvenku. Mm-hmm. Takže tímhle s tím způsobem ty vlastně investuješ do toho nějaký zdroj a zpětně můžeš za to dostat něco, jako ten Řím se tím může nějakým způsobem odvětšit, ať už okamžitě nebo v návaznosti na případně další vývoj událostí. A zajímavostí je, že je tam teda přidaná jednotka Cezar, to je přímo jednotka na mapě, a on, samozřejmě jeho primárním úkolem je, nebo... Je to prostě generál, jo? A ten generál samozřejmě má vliv na morálku těch jednotek kolem, má možnost jako je povzbuzovat, čím si ještě zvyšuje jako extra tu morálku. No ale potom je druhá možnost, co s tím generálem nebo spíš s tím Cezarem dělat, a to, že on může se vrátit do svého hlavního města, což teda není Řím. Řím tam na té mapě jako není, jo? Ten výsek tam není, ale je, hlavní město je to nejnižší na tým italském poloostrově, který na mapě je. A on, když se tam vrátí, tak jakože lobuje vlastně v tom hlavním městě a tím získává ten vliv. Mm-hmm. Takže vlastně hráč je představený před takovou jako Sofínu volbu, jestli bude ten Cezar vlastně lobovat a bude získávat ten vliv, který potom může použít v té politice Říma, anebo bude na té frontě vlastně pomáhat, a on na té frontě má teda jako zásadní vliv. Takže pokud tam je nebo není, je opravdu... ten hráč prostě si musí rozmyslet, co je pro něj v tu chvíli důležitější. Jo? Takže tohle to jsou v podstatě všechny ty novinky, které jsme tam přidali. Hraje se to dobře, musím říct, že měl jsem z toho trochu obavy, protože je to prostě něco úplně jiného. Jo? Jako, co se týká toho herního stylu, když to srovnám s těma předchozíma dvouma placenýma rozšířeníma, tak je to prostě úplně jiná hra. Tam třeba ta zima... tam doslova platí, že jak se blíží zima, tak je potřeba si vlastně naplánovat ty, řekněme, obranné místa, kde tu zimu jako přežiješ. Jo? Chápu, takže dochází tam takovému útlumu té aktivity na mapě, a nejenom protože ty seš tomu nucený, ale ty hráči, jako ty počítačoví, samozřejmě oni vidí, že zásobovací linie si jim zkracujou, musí prostě se někde nějakým způsobem, v podstatě všichni se můžou tak jakoby zotavit, a tohle je ten ideální případ, kdy ten Cezar vlastně může do toho hlavního města a lobovat. Jo? Zhodou okolností je to vlastně přesně tak, jak to bylo historicky, protože on, když dělal tu kampaň, tak byl na frontě a potom přes zimu se vrátil do té svý, teď si nejsem jistý, jak se tomu říkalo, přesně tam, kde byl ten konzul, jestli... No to je jedno, prostě území, kde ten konzul byl, provincie. Jasně. A on se vrátil do ty své provincie a tam vlastně loboval a řešil ty věci, co se týká administrativy toho státu, čímž vlastně získával ten vliv. Ty jsi tady popisoval ten mechanismus toho politikaření v Římě, jak to ale bude, když nebudu hrát za Římany, ale naopak proti nim. Je tam nějaký ekvivalent toho, a co právě třeba zase ty velitelé a vojevůdci na druhé straně, jestli mají nějaký specifika? Není tam jakoby, nemáš vlastní strom událostí, jakožto třeba ten Gal nebo ten Britonec, tak to nemáš, ale ty vlastně tebe ovlivňuje ta politika v Římě stejně nebo částečně podobně jako toho Římana. To znamená, když si třeba Cezar vybere nějakou tu možnost, nebo ty jako ten hráč za toho Římana, si vybereš možnost, kterou investuješ do toho vlastně nejmíň toho vlivu, tak vlastně zároveň pro ten Řím je tam nejmíň plusů, a nejvíc plusů pro ty ostatní hráče, pro ty Gali, jo, pro ty Germány a tak dále. Takže tebe vlastně ta politika Říma ovlivňuje stejně jako toho Římana, ale ty nemůžeš rozhodovat, kterou cestou on půjde. Takže on si prostě vybere a na tebe to má nějaký vliv. Jasně, ale nedělám žádnou vlastní vnitřní politiku? Ty pravidla, co tam byly předtím, neboli prostě ta administrativa toho státu, ekonomika a tak dále, to tam pořád zůstává. Ale tam ne formou těchto rozhodnutí, jako je nějaký ekvivalent k tomu senátu. Prostě. Ten vynálezecký strom, potažmo teda ta politika v Římě, tak to je prostě sdílená pro všechny.
jakoby, oni to vidí vlastně, jak tím pokračuješ, když ten Říman jde nějakou cestou, tak oni vlastně vidí, kudy to už prošlo. Mm-hmm. Ti ostatní hráči nevidí, co bude dál, nevidí, jaký jsou možnosti ani, ale vždycky vidí, jako, že co se prošlo a je to sdílený pro všechny. Mm-hmm. Nicméně mají tam ti Galové, tam mají svého vlastního, ono se jim říká teda v angličtině commander, v češtině asi velitel, abych řekl, já nejsem si jistý, jak to asi, máme asi přeložený, jo, ale každopádně jsou tam tři. Aha. Je tam Cezar samozřejmě, je tam Vercingetorix, což vlastně byl člověk, který sjednotil všechny galské kmeny během těch galských válek, takže on tam není od začátku, ale když se splní určitý podmínky, tak se tam objeví a má to potom velký vliv na to jakoby sjednocení nebo zlepšení vztahu všech těch galských kmenů. Mhm. A on má v podstatě stejné vlastnosti jako ten Cezar. A potom je tam Cassivellaunus. Doufám, že to říkám dobře, si nechme jejich stejk. Normálně to nevyslovuju, jenom to vidím napsaný. A tak ten je vlastně, to byl podobný velitel pro ty Britonce v Británii. Jasně. A ten je tam od začátku, takže když se dostaneš do toho druhého scénária, ať už si ho zapneš jakoby zvlášť, anebo tím přechodem, tak on už tam samozřejmě je. Jasný. Můžeme teď vlastně jako trochu přerušit to povídání o tom, co můžou hráči čekat. Mě vlastně zajímalo, jak se tohle balancuje, protože jak už se Jirka ptal, na té druhé straně prostě ty spíš jen reaguješ na to, co se v tom Římě děje, nejseš strůjcem těch událostí nebo těch změn, potažmo. Jak je jako těžký najít ten střed toho, aby to prostě bylo férový za všechny strany, protože takhle se může jevit ta římská část jako silnější s víc možnostma. To by asi možná odpovídalo realitě, alespoň do nějaký míry, technologicky a disciplínou a tak dále. Možná ne třeba množstvím, ale no, jako jednotek a tak dále. Ale jak prostě pro ty hráče? Jak to je možný vybalancovat? Nebo jak to dlouho zabere času třeba? No jako je to vždycky trochu jako sázka do loterie. Aha. Protože ty vlastně si namyslíš nějaký, řekněme, pravidla mechaniky, máš v hlavě nějakou ideální představu, jak bys chtěla, aby to všechno fungovalo dohromady, ale následně to teda jako samozřejmě dáš dohromady. A ve chvíli, kdy to je všechno už na místě, jednotlivý ty věci samozřejmě testuješ už během toho vývoje. Ale tam jde o to, jakým způsobem to potom pracuje dohromady. A to, jakým způsobem to pracuje dohromady, jaký z toho je pocit, je tak trošku právě sázka do loterie. Protože ty samozřejmě to máš v hlavě nějak, ale nedomyslíš to na 100% všechno, jestli tam nebude něco příliš moc nebo málo. No a potom už je to jenom o tom, že to prostě hraješ. Musíš to prostě hrát. Za každý ten národ nebo za každého toho hráče to musíš opakovaně hrát. Když je někdo příliš slabý, přidáš mu něco. Když je někdo příliš silný, jde moc dopředu, nechceš, aby tak, musíš to snížit. Snižuješ balanc zdrojů, jo? Kolik mají k dispozici zdrojů na začátku, kolik mají k dispozici těch různých, řekněme, lomů, třeba na kamena tak. Jasně. A co se týká těch pravidel, tak ten dopad těch pravidel taky musíš. Jako, tam je prostě spousta čísel, který tam jako na začátku dáš v podstatě tak nějak, že si vypočítáš, jo? Řekneš si třeba, no, Cezar by mohl, když bude chtít, řekněme, podpořit svou jednotku, tak se mu sníží, nebo zvýší morálka 20%. A prostě těch 20% je jen takový čistě, že si řekneš, prostě. To by jako mohlo tak fungovat. No a potom, když to testuješ, už hraješ celou tu věc dohromady, tak si řekneš, to má strašně zásadní vliv, to musíme snížit. A snížíš to na 15, znovu to zkoušíš a prostě ten balancing sám o sobě těch pravidel je trošku jakoby sázka do loterie, protože nejseš si jistý, jak moc to bude všechno fungovat dohromady. A co se týká těch hráčů, ty hráči už se vybalancují relativně jednoduše, protože oni prostě mají konkrétní věci, díky čemu třeba se rozrostou rychle. No tak jim to trošku ubereš. A takže to už je potom dobrý, ale musíš to neustále hrát. Tak je docela podstatný, když to třeba já testuju, tak já to teda jakože hraju na tu střední obtížnost. Vždycky to balancuju na střední obtížnost. Jasně. A já to vždycky vybalancuju pro sebe na střední obtížnost a pak tu střední obtížnost jako nastavím jako nejvyšší. Druhou nejvyšší. Jo. Protože prostě to jakoby zvedneš, není to klasická střední. Já prostě musím vlastně počítat s tím, že vzhledem k tomu, že ty pravidla znám do detailů, tak to hraju v podstatě nejefektivněji, co jde. A tam ty hráči samozřejmě budou dělat chyby, takže aby to pro ně bylo, aby to bylo pro tu střední, řekněme, cestu, tak musím jako ohodně snížit vlastně ten svůj, řekněme, to očekávání. No a mimochodem balancuješ to třeba s pomocí nějakých věrných fanoušků nebo hráčů, kteří jsou s tebou od začátku? Balancujem to dvouma způsobama, nebo třema. První jsem teda já samozřejmě, to je takový alfa test. A ještě vlastně, než se dostaneš dál, hraješ to fakt jako prostě jako koncový hráč? Koncový. Nebo máš prostě nějaký, já nevím, systém simulace a hraješ to v podstatě jenom jak Matrixu, nějaký čísla? Jo, no já to hraju tak jako koncový hráč, to je... Potom to necháváme hrát ty nejvěrnější fanoušky,
tam taky je prostě potřeba počítat velice často, že oni mají úroveň malinko vyšší, takže oni prostě řeknou, jo, na to, na tu střední obtížnost je to dobrý. Jestli oni řeknou, že to je dobrý, tak je to těžký. Jo? A potom máme nástroj, který prostě ti zobrazuje jako ve velice jednoduchým, prostě jsou čtverečky jenom, ale zároveň tam ukazuje jednotky, pohyby jednotek, ty si máš možnost vyfiltrovat, řekněme, konkrétní pohyby, konkrétní jednotky, abys viděl, jestli třeba v konkrétní situaci ta jednotka nejede někam, kam by jako vůbec nedávalo smysl, aby jela. Jo, můžeš koukat na ty hráče, jak se jim snižují, zvyšují zdroje, jo, a to on z toho, to pouštíš, to ono to třeba jednu hru zahraje za, já nevím, za 3 minuty. Komplet prostě, třeba 200 tahů. No, takže tím pádem ty to třeba pustíš, řekneš 50krát to projeď. No a ono to za 150 minut 50krát projede a ono ti vyjedou všechny výsledky a řekne ti to, hele, tenhle ten vyhrává v tolika procentech. Tak si řekneš, tyjo, to je moc, musíme tam prostě něco obrat a zase znovu, jo. A dokud to není v takovým tom, v těch mantinelech toho, co bys jako očekával od té historie, tak se to jako ladí, no. Jasný. Když to ladíte, tak to nepochybně stojí nějaký čas a o to víc času, když narazíte na nějaký problém. Já jsem vždycky jako škodolibý, si vždycky jako ptám, jestli si vzpomeneš na něco, co bylo výrazný, co jsi musel upravit, co jsi řekl, že to jsem fakt přestřelil, anebo to všechno byly takový ty jako malinký věci, detaily, jo, procento sem, procento tam. Myslím, že jako nestává se mi to, že bych to někdy takhle přestřelil, že bych jako třeba týden něco dělal a potom si řekl, tyjo, to je úplně tak to, tak, se mi, tak to se mi nestává. Jakože stane se normálně asi v tom programátorském životě docela běžný, že prostě děláš něco, nějakou chybu a hledáš ji třeba 4-5 hodin a pak zjistíš, že to byla úplná hloupost. Jasný. Třeba minus místo plus je tam minus. A ono to má třeba, já nevím, 200 řádků kódu a na jednom řádku je prostě místo plus minus. Jo. A to prostě hledáš dlouho občas. Normálně bys to našel rychle, ale prostě může se to stát. Tak to se jako stává běžně. Ale jakože bych vyloženě takhle udělal takový kiks, jakože tyjo, tak teďka týden práce v háji, tak to se mi tak to je dobrý. Naštěstí teda nestalo, musím říct. To je super. Říkáš, děláme, jak je to vlastně teďka s rozsahem týmu, který je okolo této značky, protože samozřejmě velkou část té práce zastaneš ty sám, je to ale trochu taky jako rodinná věc, možná by naše diváky, kteří tě neznají nebo třeba neviděli ty předchozí rozhovory, zajímalo, jak vlastně je ten projekt velký, jako Kube Games, co by studio, jo, který je tou hlavičkou vlastně toho všeho. No, jsme na to pořád dva, základ týmu je stejný, s tím, že já teda dělám celý vývoj a většinu věcí okolo Lucka, což je teda moje přítelkyně, tak ta dělá testování, dělá většinu, řekněme, takového toho PR, jo, příklady dělá, teda máme jako profesionální, nebo předprofesionální, máme přímo lidi, kteří mluví přímo těma řečma, takže to, ale Lucka po mně opravuje moji angličtinu. Když já napíšu angličtinu, já jako celkem myslím, že umím anglicky, ale prostě Lucka umí líp, tak ona to jako dává aspoň do nějakého tvaru. Takže to jsme my dva, no ale v podstatě teď už, co se týká tady toho konkrétního rozšíření, tak jsme dva. Byl v tom ještě teda zapletený náš ilustrátor, který k tomu samozřejmě dělal nový ilustrace těch hráčů, tu základní velkou, ten obraz toho vylodění, taky to je vlastně ten základní, ten art tomu. No ale začínáme dělat teda novou hru a tam už se toho je zapletených mnohem víc lidí, jako máme prostě v podstatě spolupracujeme se 4 klukama, kteří dělají 3D modely. Máme teďka, řešíme soundtrack, tak je v tom jedna skladatelka z Británie a budou se řešit prostě UI, bude návrh UI a tak dále. Tak tady se to trošičku jako rozšiřuje, ale to je pořád ještě jako mimo tady to rozšíření. To v podstatě na to rozšíření nemělo žádný vliv. A co umělá inteligence a nějaký obrázky vznikající generativníma postupama, protože vím, že jsme se tady o tom závěrem toho minulého povídání bavili, že jsi s tím experimentoval, že tě docela zaujalo. Nevím, jak se to třeba za rok ten tvůj přístup k tomu vyvinul. No upřímně, já na to svým způsobem spolíhám, že to půjde, protože jinak bychom už museli ty ilustrátory hledat. Vzhledem k tomu, že ta hra nová bude rozsahem minimálně stejně velká jak tohle, tak je potřeba počítat, že tam třeba bude jako 150-200 ilustrací. A to prostě nedáš za rok s jedním člověkem dokupy. Takže tím pádem my už bychom to museli řešit a já pořád jako doufám, že se nám nějakým způsobem podaří do tohoto AI vlastně dostat.
Ten problém je tam dvojí problém. První je, že samozřejmě určitě o tom víte, že je relativně hodně právních potyček ohledně třeba Midjourney. Je taky, že nový to, že se musí teďka korektně označovat vlastně ty tituly a rozepsat, do jaký míry využívají takovýhle nástroje. Přesně tak. Teď zrovna dávám dokupy teda jako pro Imperiums i demo a je tam nová položka, včera jsem si všiml. Je tam prostě řečený, používá to AI, do jaký míry, co konkrétně a tak dále, což tam teda jako, když jsem dával poslední DLC, tak to tam ještě nebylo. A taky jsem četl teda několik až skoro odstrašujících článků o tom, že Steam vyhodil doslova nějakého vývojáře, který to tam dělal 3 roky, a protože tam měl prostě nějaký AI, tak prostě mu to, oni mu dali vlastně nějaký, jak se tomu říká jako strike, že máš tam něco, tak to oddělej. On to žeprý nějak oddělal, ale Steam mu to neuznal a řekl mu, že už to tam nemůže nikdy dát. Já si to nemůžu vůbec představit, že pracuje prostě 3 roky na něčem a prostě Steam, že jo, nejseš na Steamu a upřímně to je pro toho vývojáře, pro indie vývojáře minimálně určitě, je to prostě kudla dozad, jako to už, to je hotový, ta hra je prostě pryč. Chápu. No to je hrozný. No. Jako jo, my jsme o některých případech psali jsme i právě o tom, že s tím změnil ty pravidla, jak říkal Jirka, minimálně pro ten zápis těch věcí využívání AI live nebo během přípravy, že jo, právě na generování obrázku a tak dále, tak se s tím problém nebude. Ještě k tomu Cezarovi, já jsem říkal na začátku, že... Promiň, já možná bych se ještě něco doptal k tomu AIčku, teda aby jsme neskákali od jednoho k druhému a to, jestli se neobáváš, když nemusíš ten popis, samozřejmě popisovat ten projekt. Ale nějaký continuity v těch vizuálních materiálech, aby to vypadalo jako podobně. Jo. Já vím, že tam jde využít nějaký ten seed k tomu, aby z toho docílil. A další věc, jestli se nebojí, že to bude od tebe vlastně vyžadovat jako mimořádnou pozornost k hlídání nejrůznějších detailů, protože ta umělá inteligence se může při té tvorbě těch obrázků dopustit historických nepřesností, které jako můžou být na to tví hráči potenciálně citliví, nebo citlivější než běžný publikum. No, co se týká toho generování těch obrázků, aby to mělo stejnou jako vzhled, obecně nějakou kompozici, tak to se ani tak moc nebojím. Dělal jsem s tím jako trošku, přišlo mi to, že když se tam to zadání dobře napíše, tak to opravdu ta podobnost je vysoká. Jo? Toho já se nebojím. Co se týká těch nepřesností, tak to samozřejmě my budeme nutně potřebovat někoho, kdo bude pravděpodobně ty obrázky případně doupravovávat, protože tam některé ty věci tam prostě nepůjdu napsat tak detailně, aby tam bylo přesně to, co tam má být. To je jedna věc. A druhá věc je, že samozřejmě tam i historicky některé věci určitě nebudou přesné. Na druhou stranu tohle musíme řešit i s tím ilustrátorem, který ho případně platíme, jo? Protože my mu musíme do detailu přesně napsat, co musí na ty každé ilustraci být. To není tak, že mu dáme volnou ruku a řekneme mu, hele, nakreslí prostě, já nevím, legii. My prostě musíme říct, co ta legie má dělat, s kým tam prostě kdo mluví, jo, a tak, protože my potřebujeme ten obrázek prostě byl, řekněme, průvodním obrázkem k nějaký události, takže jako dát tam nějakého legionáře jenom samotný by nedávalo smysl. Ta legie prostě musí být v nějakým stavu, jo, musí se tam něco dít, takže v podstatě to stejný řešíme i s tím ilustrátorem. Ten rozdíl je v tom, že vlastně s tím AI by to mělo být o hodně rychlejší, protože on udělá chybu, my změníme zadání, že tam napíšem to něco jako tohle ne. A on to změní, zatímco ten ilustrátor prostě se s tím bude dlouho ladit, dlouho to bude jako dotahovat. Takže tohle děláme už i tak. Počítám stejně, že pravděpodobně budeme potřebovat nějakého externího jako pracovníka, kterého samozřejmě budeme mít jako normálně zaplacenýho, který se o tom bude asi starat, protože na mě by to bylo těch 200 obrázků a i na Lucku to je prostě strašná práce. Chápu. Nebo ne, strašně dlouhá, zdlouhává práce. Jasně. No, mě vlastně, že v souvislosti s tímhle docela zajímá, jestli už si nějaký kontakt s někým, kdo by potenciálně upravoval AIčkem generované obrázky, už začal, protože když jako sleduju to, jak třeba právě grafici nahlížejí na grafiku generovanou umělou inteligencí, tak ve velké míře mně přijde, že ten postoj je takový jako militantní vůči tomu, že jim to potenciálně může sebrat tu práci nebo jim nějakou část jejich práce sebrat a podobně. Tak jak se třeba tváří na to, že by jako měli vzít obrázek od umělé inteligence, kterou třeba nemusí mít tak moc rádi, a to upravovat. Je to jako v pohodě, myslíš? No, jako já nevím, jaký je obecný nějaký konsenzus těch umělců, ale ten, co spolupracoval s náma, já
ptal jsem se ho jenom tak zatím zlehka, protože to neděláme, jo, ale v podstatě jako on to bere jako nějaký nástroj, který to urychlí. On samozřejmě má nějakou hodinovou sazbu, takže pro něj prostě to, jestli udělá tři obrázky, který změní, nebo udělá jeden, který jakoby nějakým způsobem vlastně dělá od začátku, tak z jeho pohledu to není zase takový problém. A já upřímně si myslím, že to je jediná možnost, jak ti umělci budou moct do budoucna fungovat. Ne, že by měnili ty obrázky, ale že začnou používat to AI jako svůj vlastní nástroj, svůj vlastní doplněk. Protože já se na to dívám i z pohledu jako programátora, kde to AI taky už jo, v tom Visual Studio už prostě to ti dokáže generovat kód, dokáže to nějakým způsobem, prostě ty řekneš, co chceš, ono to napíše, ty to malinko upravíš. A to je to stejný. Já si můžu taky říct, to AI mě bere práci. Ale je to jinak, to je prostě nástroj, který mě pomáhá být efektivnější a rychlejší. Takže tím pádem já to vidím jako cestu i pro ty umělce. A čím dřív si to člověk jakoby uvědomí, nerad bych se teda jako obecně dotknul kohokoliv. Jako tvůj pohled prostě. Ale mně připadá, že prostě čím dřív si člověk uvědomí, že tohle je nástroj, stejně jako prostě dřív se kreslil na plátno a potom jsme měli Photoshop. Ve Photoshopu dneska můžeš dělat tolik věcí, které v podstatě ten umělec jakoby nedělá. On prostě něco zmáčkne a on mu to udělá. Jako jo. Tak to prostě dřív taky nešlo. A taky se na to mohl dívat jako ten Photoshop mi bere práci. Ale je to prostě jenom nástroj. A tohle to bych viděl stejně teda. A i potažmo to programování. Ale a zkoušel jsi to? Jako jo, jo, já jsem zkoušel. Takhle, nemůžu říct, že by to zatím bylo nějak, že bys tomu zadal nějaký těžký úkol a že ti to ten algoritmus jako vyplivne. Jo, ale to je jasný, to asi zadám moje AIčko, udělej mi Rise of Caesar prostě, jo, abych to vydal dřív než Pavel Kubát, prostě ať zejdá jsem na Steamu prostě. Já jsem myslel spíš jako a udělej mi to s víc obrázkama. Jo, jo. Ne, já jsem spíš myslel jako algoritmus, prostě nějakou konkrétní mechaniku, jasný. Že chci, aby mi to vygenerovalo prostě a ono to něco vygeneruje, ten problém je, že zatím je to relativně dost na takový ty malinko složitější věci nepřesný a tím pádem ty vlastně ten kód upravuješ a často se stává, nebo často, občas se stane, že ta úprava trvá díl, než kdyby si to člověk psal, protože když si to píšeš sám, máš přesně v hlavě, jak to chceš napsat, jak to má fungovat, zatímco tady někdo jiný ti udělal kód, který si myslel, že má fungovat tak, jak říkáš, ale potom musíš zkoumat, že někde je nějaká třeba hloupost. Na druhou stranu, tohle je podle mě technická záležitost, která dřív nebo později určitě bude jakoby vyšperkovaná nějak. Super. Bavili jsme se tedy o Cezarovi, o tom, že za pár dní vychází, já jsem to říkal v tom úvodu, konkrétně teda, ať tady padne 15. února, dorazí na Steam, je to tedy placený rozšíření, pro který samozřejmě musíš mít základní hru, abys to mohl hrát. Líbí se mi i to, že vlastně teda můžeš hrát ty dvě mapy odděleně, že to nemusíš hrát v celku. Kolik by tak zabralo hodin to dohrát celý? Počítám, že tomu hráči zabere ta první mapa takových 150 tahů a ta druhá tak takových 120 tahu. Tam potom záleží, jak se s tím ti hráči cecají, ale já počítám, že to může jako takových 15 hodin, jakože si to dohromady budou hrát, ale jenom za toho Římana. Jakože pokud potom budeš chtít hrát, já nevím, za ty Brity nebo jasně, za ty Germány, tak, no, tak potom to jako násobí. Jako, jo, to, jasně, jasně. Se to, to je rozhodně fajn. Nicméně, ty už tady jako mluvil ne překvapivě otevřeně, ale prostě o novém projektu. Dá se tady chápat, že Cezar je to poslední, co pro Imperium dorazí a pak uděláš černou čáru, ne nutně jako Veslin, to vůbec, jo, to byl velice úspěšný projekt, ale přesouváte se teda prostě dál, už myšlenkově i produkčně. Takhle, máme v podstatě asi tak na 30% hotový ještě jednu velikánskou mapu. Jo. Je to v podstatě jako doba toho Attily a jako pád Říma. Jsou k tomu hotový už aj ilustrace, je to hotový ten main art, takže prostě 30% je hotových. Já to ale nechci tomu dávat prioritu, protože ono to prostě do toho času strašně leze. Takže zatím to vypadá tak, že prostě 90% času se bude věnovat už od teďka té nové hře. Aha. A ve chvíli, kdy člověk bude z té nové hry prostě už vyflusnutej, prostě si řekne, ty, já potřebuji pauzu, tak prostě budeš třeba 2-3 dny dělat tady na tom. A podle toho, jak rychle to půjde, tak by se potom rozhodlo, kdy se třeba vydá to poslední DLC. Ono taky záleží na tom, jak se to z toho bude prodávat. Pokud by to bylo jakože už opravdu fiasko, nebo ne fiasko, ale pokud by to už opravdu bylo málo, tak tam už bych teda jako reálně přemýšlel, že i když máme část dodělanou, tak bychom to nevydali. Aha. Pokud to bude aspoň jako ty předchozí, nebo aspoň malinko míň třeba, tak doufám, že to doděláme, ale rozhodně už to nebude, to jsem si jistý, za rok. Tak jak ty jednotlivý DLC byly v podstatě plus minus za rok, tak tohle bude nejdřív za dva. Jasně.
No a tak o tom novém projektu nám můžeš říct něco víc, než jenom to, že vzniká víc lidech, než ten... Zatím asi já myslím, že to je příliš brzo. Dobře. Tady jako lákat na něco, co v podstatě ještě nemáme k tomu ani žádný screenshot nebo obrázek, to mně připadá strašně předčasný. Dobře. Je to každopádně... rýsuje se to pěkně, hlavně ty 3D modely, ty které teda jako teďka děláme, tak to je úplně jiná kvalita, než co měli Imperiums. A ta detailnost, fakt se mi to jako líbí. Jde to dobro, minimálně to jde jako dobrou cestou. No ale můžeme očekávat něco jako v podobném duchu. Že určitě, bude to určitě, bude to strategie historická, to je to všechno stejný, bude to akorát úplně jiná doba a samozřejmě ty mechaniky, řekněme, že třeba 20-30% toho, co teďka je v tom Imperiums, tak se odebere a nahradí se to něčím, co bude víc, řekněme, sedět té době, ale zbytek, jakoby ten základ zůstane podobný. Bude to na hexagonech a ne na čtvercích, bude to v Unity, takže by to mělo potenciálně mít možnost být nejenom na PC, ale případně i, nebo ne na PC, na Windows, ale případně na ostatní systémy, potažmo i na konzole, to by se potom vidělo. Hmm. No tak já myslím, že to je docela pěkná tečka za tímhletím rozhovorem s takový výhled do budoucnosti. Moc jsme z tebe nevytáhli navíc, ale přece jenom něco málo. Kolo se o těch Napoleonech prostě povídá blbě, no. Ne, dobře. A my ti samozřejmě budeme přát, aby to DLCčko se dobře prodávalo, jak si tady o tom mluvil v závěru, aby si nebyl zklamaný tím výsledkem, aby případně hráči a fanoušci se mohli těšit i z vydání toho dalšího, pokud na něj teda najdeš dostatek kapacit a bude se to zdát rozumný ekonomicky. Jako musím říct, že sám mám, řekl bych, ten pocit, že bych to fakt rád vydal, to poslední DLC. Chápu, jasně. Protože to téma jako je neskutečně pro mě zajímavý. A byla by to taková krásná tečka za tím naším případem. Ano, jasně. Jo? Ale zas potřeba brát ten čas, že prostě je nás málo a tím pádem musíme přemýšlet nad každým dnem, takže... No, takže slyšeli jste to sami, je to potvrzený. Prostě poslední DLCčko bude, prostě už je 30% hotové. Hlavní autor to chce, prostě, takže to je jasný. Takže... Cítíme, že to je srdcovka, srdíčko, že to se nevzdáš prostě. No, takže to je skvělý, tak se tady sejdem prostě zase, neříkám nutně za rok, ale za nějaký čas a uvidíme, co z tebe vytáhneme dál. Každopádně hodně štěstí s tímto tím finishem, launchem a hodně štěstí do budoucna. Jo. Díky kluci za pozvání a doufám, že se vám to bude taky líbit. Tak moc děkujeme za to, že jsi dorazil. A to bylo povídání o Imperiums a taky v náznacích o novém projektu Kube Games a my teď už jdeme na další část tohoto vidcastu. Rozhovor máme za sebou a teď tedy pojďme na tu poslední část tohoto z toho vidcastu. Bude to tradičně myšmaš, tradičně bude zdarma, nemusíte mít strach. A tradičně vám tady budeme povídat o tom, co jsme viděli, četli, kde jsme byli, na jakých úžasných, krásných místech, a co jsme zažili, prožili a co byste třeba taky mohli prožít vy, pokud byste přijali naše tipy. Tak kdo z vás chce začít, pánové? Klidně Honza. Tak já? Honza. Já mám začít. No dobře, to jste mě teda překvapili. No, takže... Chtěl jsem navázat na minule, už jsem tady pochválil metodu Markovič. Doufám, že vás přesvědčím, že to dáte. Protože to jasné bohužel nebylo, že nevím, co je metoda Markovič. Metoda Markovič je kriminálka od Navoju. Nebo na Nově, už to právě i myslím, že na Nově. Bojo, a je to o panu Markovičovi, který byl vyšetřovatel v 80. letech a začátku 80. let a vyšetřoval nějakého vraha, který tehdy znásilňoval a zabíjel ženy. Je to lepší než policie Hvar? Tohle teda nesrovnatelně, neviděl jsem policii, vlastně bych teoreticky měl říct, že to nemůžu srovnávat, ale tohle je fakt dobrý. Tohle je vlastně český Mindhunter. Už jsem to tady minule říkal, takže to nechci se opakovat. Ale chci vlastně říct, že ve druhém díle tam konečně se objevuje teda postava toho vraha. Já teď musím trošku přemýšlet, co vám vlastně prozradit a co vám neprozradit. Jenom co chci říct, že ten seriál nebude o tom, že se vyšetřuje a hledá vrah, protože má to 6 dílů a ve druhém ho teda našli. Nebo na konci prvního vlastně ho najdou. Ten seriál bude o tom, že s ním procházejí, co se stalo na nějakých rekonstrukcích a podobně. A dělají prostě nějakou, jako vyspovídají. A je to úplně úžasná přehlídka jednak toho vyšetřovatele, toho Markoviče, ale hlavně toho herce. A jo, já to musím najít, jak se jmenuje. Tady to mám. Jmenuje se Petr Uhlík, je mu 24. A hraje tam vlastně toho devianta, prostáčka. Ale ty vole, to prostě fakt si to pustí. To je koncert. Petr Uhlík. Je to Petr Uhlík. Divadelní herec s Ústí nad Labem. Hrál Fadix teď. Teď jsem ho viděl, včera jsem ho viděl v Bratři. Tam hraje prostě jedno toho z těch kluků, který utíkají. A ty vole, no a prostě to je fakt přehlídka. To si puste, kluci, toho Markoviče. Hojer, jo.
hraje to tam úplně neskutečně. Ještě tam je jako scéna, jak říkáš, ta rekonstrukce. Oni tam vlastně teda rekonstruují tu vraždu a on teď tam je prostě ta figura, teď se normálně z toho klepu, protože tam je figurantka a on má jako vysvětlit, jak to teda probíhalo a teď on se do toho jako položí a normálně tam jako začne jako vlastně naplnovat. Ale on to jako dobře hraje, že je to vidět, on jim to jenom chce všechno ukázat, jak to tehdy probíhalo, jo? Tak jí prostě fakt chytl pod krkem a stisknul. A teď ty policajti, že prostě trošku zareagují. No, mrkněte na to, je to fakt skvělý. Hraje tam Lněnička, hraje to Markoviče, Neužil tam hraje i ten Myšík mladý, Adam Myšík, tam hraje vlastně dalšího toho policajta. Super, fakt jako tyhle, no, Myšík tam hraje takového mladého prostě policajta, ale jako vlastně v klidu. Ale tak pointa je prostě ten Petr Uhlík, je fakt skvělej. Když jsem teda načal ty Bratry, tak to jsem si pustil včera, viděl jsi to taky? Ne, ještě ne, ale vím, že je to na Netflixu. Jaký Bratři? Bratři, to je Mašíni. Jo, Mašíni. No, tak já to je na Netflixu. Nemám počkat třeba na příště. A oni nějak dělají dva filmy proti sobě, myslím, ne? Tuším. Hraný? Tohle má být hraný. On je dokument. V listopadu byl dokument. Aha, tak to byl dokument. Útěk do Berlína se jmenuje. Aha. Ještě jsem ho neviděl. Aha, nikde. A tohle to je film. Tohle je jako hraný film, jako který vlastně točil teda Tomáš Mašín. To nevím, jestli tam je, myslím, že to je nějaký jako to, že příbuzný, ale jo, mně se to vlastně líbilo, no. Je to... Já ne, asi počkám, až to na to podíváš ty a probereme to konkrétně. No, protože já bych docela rád to třeba konfrontoval s tvým svým názorem, že samozřejmě některé věci oni tam jako nezmínili, nejsou tam uvedený. Je to takový, že se to snaží nezaujmout stanovisko, no, vůči tomu, protože se to tady řeší, je to kontroverzní. Prostě to je dost těžko, byli to hrdinové. No, nebo, prostě dokázali to. Jako... A udělali to tak, že zamlčeli vlastně takovou tu nejspornější věc. Není tam, nechci ti to jako vyspoilovat, no, tak už jsem to nakousil. No to já asi chápu, co tam teda není, no. Když to říkáš takhle, ale jako nedokážu si moc představit, jak se tomu dá vyhnout, jako v nějakým životopisným filmu, nebo ne životopisným, ale nějakým inspirovaným skutečným. No já vlastně, ale já vlastně mi to na tom filmu, četl jsem komentáře potom na ČSFD, že jim to jako hodně vadilo, mě to vlastně tolik nevadilo, mě to spíš vadilo v tom, že jsem tam úplně nepochopil, nebo z toho filmu, kdybych neznal prostě tu historii, tak jsem nepochopil to prostě systémový zlo komunismu, tam je prostě samozřejmě na začátku taková klasická scéna, úplně jako to ani není spoiler, protože to se dokážete představit, co chtěli tím dosáhnout, frajer tam jde na nějakou vývěsní propagační skříň, kde byly takový ty prostě navždy se Sovětským svazem a podobně, je tam fotka, ten Cyril Mašín, je tam fotka Stalina, tak on na něj flusne a přijde druhý Hostinský a ten to tam jako začne čistit, protože by z toho měl oplétačky. Takže tohle je vlastně způsob, jak oni chtěli oklikou a velmi stručně říct, tyhle komunisti jsou takový a makový a tady ty ho nemají rádi. Vlastně. Myslím si, že se to zasloužilo trošku jako lepší setup. Jo? Ale vlastně hraje tam, to není Vilhemová, Diková, Taťána, tak ta hraje jejich maminku, excelentní, jako super koncert a víc si řekneme třeba, no, je tam jako brá tam vlastně docela staře a ona taky už nebyla na tom dobře zdravotně a řekneme si ještě tak detaily příště. No a potom bych chtěl doporučit Nejhvězdnější noc popu. Jo, to jsem viděl. To jsi viděl, super. Tak to byl samozřejmě říct. Prostě taková věc, no, říkal, že to přitáhne. Uvidíš, no. Tak já teda začnu jenom vysvětlím, co to je. Je to vlastně shrnout, no, tak jak se ta písnička jmenuje? Protože pro mě to je vlastně taková generická písnička. We Are The World. Písnička, která byla natočena ve snaze pomoct hladomoru v Africe, nebo ve snaze pomoct odstranit ho a si vybrat nějaký peníze. Prostě bylo, oni potřebovali zlikvidovat všechno to jídlo. Tam bylo prostě přebytek jídla, tím to začalo. Hrozný zásoby jídla. No a udělali to tak, že znáš tu písničku asi? Já znal tu písničku. Mně ta písnička vlastně nepřišla nikdy extra dobrá. Ta písnička není jako hezká, jak ostatně dopadne většina podobných jako akcí. No. Hymen, nebo jak to mám nazvat, jednou z mála vím, Mac je možná Perfect Day, který zase vznikl v Británii za jiných okolností. Ale tady jak to prostě, no nic, to je jedno. Zpátky k tématu. Jenom řeknu teda, že dostali vlastně na jedno místo jeden večer všechny, téměř všechny nejznámější zpěváky a zpěvačky. Ten příběh, ten film, ten dokument se vrací teda k té osudové noci, kdy to natočili. Lehce tam se vlastně probere i to, jak se k tomu došlo, že teda Michael Jackson s
jak se jmenuje. Já nevím, bylo vyšlo na Larichiho, nebo no, myslím, že to bylo... Larichiho vlastně no. To skládali, tam, prostě, tam jsou jako docela pěkný záběry, který jsem v životě neviděl, vlastně jako oni jako nějak jamujou u mikrofonu, potom vlastně to natáčení tam probíhá ta jedna noc. Bylo to vlastně na to, že se mi ta písnička vlastně už tehdy a dneska už vůbec ne, moc nelíbila, tak to bylo jako hezký, byly tam konkrétní momenty, které byly super. Vlastně nechápu, že na takovém materiálu seděli kolik, 30 let, 40, jo, možná 80. No, ty záběry jsou jako na tom zdaleka to nejzajímavější. No. A mimochodem, když mluvíš o té písnice a o její kvalitě, a to já vím, že to může působit jako neúctivě, ale mě opravdu nikdy ten song nepřišel povedený a hrozně zajímavý, že ten dokument několikrát akcentuje, že oni říkali, že si uvědomují, že jsou v tom historickém momentu, no. A jakože máme Quincy Jonesa a máme ty nejlepší interprety současnosti, americký, to nesmíme spálit, nemůžeme vytvořit nic průměrného. A já dávno předtím, než jsem tenhle dokument viděl, jsem vždycky jako byl až jako překvapený tím, jak hrozná odrhovačka to je, která absolutně, na rozdíl aspoň od toho Perfect Day, což je teda taky jenom cover, ale nedokáže ani využít potenciál těch jednotlivých zpěváků, protože to se slije prostě v takovou jako podivuhodnou masu. Nebo vybavuješ si ten originál? Nebo jako... Ten song si vybavuju. No. Já jsem barbar kulturu. Jediný, kdo to ale tehdy, jak říkáš, že tam vlastně všichni si to jako na to vzpomínali, jak je to super, tak jediný, kdo tam už bylo vidět, že prostě ví, tak byl Bob Dylan. To jsou právě ty konkrétní záběry na toho Bob Dylana, na Springsteena. Hlavně ještě se mi tam líbilo, že tam byla spousta interpretů, který vlastně já jsem ještě třeba znal jako ty jejich písničky, Cyndi Lauper. Já jsem si ji nedokázal spojit s tím obličem. Jak to? Já ji prostě neznám. Ty neznáš já znám její videoklipy? No znám její písničky, no, ale vlastně videoklipy ne, neznám. Klipy? Já jsem ji tam viděl téměř poprvý. Jako. Girls Just Wanna Have Fun? No znám prostě, tu písničku. Furt někde, ne, znám tu písničku, ale ne klip. Neznám jí prostě, ona vypadá tak jako kolačka to byla, jakože... No tak je to taková anti-Madonna, je úplně super. Pipi dlouhá punčocha trošku, jo, vlastně jo. Je dobrá. A bylo, no, to jsem byl rád, že jsem to tam jako viděl a další takový jako podobný interprety, tak to je jedna věc, čím mě to bavilo. A pak mě to bavilo tou filmařinou, že oni vlastně teda se dostali k těm 40 let starým jako vlastně natočeným záběrům z celý té noci, ale jestli jsi teda toho všim a teď nechci to teda kazit novým divákům, tak tam podle mě byla spousta záběrů, který jako vydávali za dokumentární, ale sami je natočili. Tam je třeba scéna, kdy připravují prostě zasedací pořádek, nebo jak to říct, stojící pořádek, dávají tam na zem nějaký nálepky, kde mají ty jména. A to je prostě udělané v takovém tom retro stylu, aby to jako vypadalo, že to je natáčení. To já vím, co asi myslíš. No. A takové věci tam je, a já to vlastně hodnotím jako pozitivně, jo, že se mi to líbilo, že to působilo autenticky. A není nutný tady jakoby předstírat, že to, jo, oni to tam nikde jako netvrdili, že to je prostě dobový. Jenom to tak jako vypadalo pro diváka, aby si to jako víc užil. Takže i z té hlediska filmařiny se mi to jako moc líbilo. Já myslím, že podobný mechanismus na to už i nedávno viděli v nějakém dokumentu, který byl buď o technologii nebo o hrách, o něčem se tady takovýho bavil a právě jsme mluvili o tom, ne, to byly ty formule, to byl ten Bron, ten to měl takhle udělaný. No. Ten Bron, který vlastně jako jo. předstíral, že je to v té době a jedou na tu schůzku a pak tam sedli jako na tu poradu, ale místo té porady vlastně vyprávěli příběh té porady. No jinak jako je to určitě, mě obecně baví hrozně hudební dokumenty, hudba jako taková samozřejmě, ale ty věci, které se týkají té hudební historie a nejcennější na tom považuji ty jednotlivý jako záběry dobový nebo historický výpovědi, které by určitě byly nesmírně zajímavý i sami o sobě a je skvělý, že se k tomu někdo po těch letech vrátí. Je samozřejmě super, že naštěstí většina těch interpretů prostě je pořád naživu, když to tak hnusně nebo divně řeknu a prostě spousta z nich je aktivní, ale Richie, to je prostě chlap, který třeba úplně nestárne nebo nevím, ten je divnej. No, když to řeknu já, tak to už jako je nějaká pochvala, protože ten chlap je prostě, to je interpret Motownu, jo, prostě současník Temptations, prostě už v těch osmdesátkách bylo divný, jo, když se podíval na ostatní lidi z Temptations, Motownu, jak jako teda z toho labelu, jak vypadá, on, tak už dej to bylo divný. A dneska jako po 30-40 let později si to jako prostě má nějakou podepsanou smlouvu s ďáblem. No. Jinak je to zajímavý, no. No, tak jo, takže to je tohle. A jinak hraju nějaký hry, teď jsem hrál hodně na Steamless Festu, tak to už je bohužel pozdě pro diváky něco doporučovat. Měli jsme stream, tak nějaký hry tam byly fajn. A hrál jsem Mario vs. Donkey Kong na Switch, tak to bude... O tom nemůžu moc mluvit a je to docela fajn. Dobrý, co máš, Tyrko? Ve svojí mošničce zážitků. Na svým Twitteru. Já jsem hodně hrál ty Suicide Squad, takže jsem vlastně jako nic moc neviděl.
To a tam jsem něco zkusil, ale nemůžu o tom pořádně mluvit, protože jako jsem toho neviděl dost, jako že mě třeba ty pořady nezaujaly. Jo, ne, jako jo, nějaký, něco jsem zkoušel pořad, něco jako v televizi, nebo v televizi, spíš v nějakých streamacích službách, jo, třeba už asi na 4x mám rozkoukaný, vždycky se posunujem o kousek, film, který se jmenuje Má jediná touha, vám dvěma můžu ukázat, ne ten film, jsem omylem to pustil, to je jediný důvod, proč jsem si to rozhodl pustit. Vzal prostě nahatá paní zezadu. Přesně na obrázku, ano. Mohl bych říct, o čem to je, ale řekni. Ten popisek oficiální promluví za mě nejlíp. Dobře. Protože líp bych to nedokázal Děkuji. Napsat. Pod stůl klobouček autorovi. Už jste byli ve striptýzovém klubu? Určitě jste to chtěli alespoň jednou zkusit, ale neodvážili jste se. Film vypráví příběh té, která si troufla. Té, která si troufla. Jenže je to eufemismus, protože to vypadá, že to je příběh, jako on co tak dobrý, ten popisek není, že to je příběh holky, která chce jít do striptýzového klubu a pak se jednou odváží a pak to... Ne, chce tancovat. No jasně, no, a to se stane jako za 60 sekund filmu, protože ona přijde a pak tam hned začne pracovat. A pak je to její příběh. A je to francouzský film, takže je tam dost nahatých lidí. Kdyby tu stejnou látku zpracovávali Američani, tak by to byl film o striptýzu, kde jsou všichni oblečený, tak tady se toho jako dost děje. Ten film je docela dost nudnej. Má hodinu 53, jak říkám, už jsme měli 4 rany s Kristýnou, kdy jsme se vždycky posunuli dál a teď jsem někde v polovině, to vypadá podle té timeliny. A jinak by mě zajímalo, co to je za klub, šel bych tam rád. Vypadá to dost jako zajímavě, jakože jestli je to reklama na chození do striptýzových klubů, tak docela dobrý. No a možná i pod dojmem tohodle jediná další věc, na kterou jsem koukal, ale jako oblouvám se předem, je, že já nevím, odkud začít, abych to jako... Před pár lety tady Očko, televize Očko, měla takový jako refresh, že se rozhodla, že bude jako víc televize, víc lifestyleu a je to tak jako 10 let možná, jo? Není to... No, 7. Ne, to bude díl. 10. Protože 7 je Vortex nebo něco takovýho. Takže začali dávat různý pořady a krom jiného tehdy pořídili jako pořád, ne, že by ho jako vytvářeli sami, ale jako zkoupili ho. Naked Attraction, viděli jste to někdy? Asi ne. Ne? Jo, to teď Emma Stone to chválila, je to ono? Je to ono. To je pořád, ve kterém jsou lidi nahatý a seznamujou se a premisa tohletý seznamky spočívá v tom, jakože začnou tam, kde ostatní schůzky končí, nebo jako a že prostě ta premisa je samozřejmě jako stupidní, jo? Jako nejde o to, jsou tam nahý lidi, teď jenom jako přiznejme si, že oni si vybírají jako úplně idiotsky, takže většina stahů z toho nikdy není, protože ani já, jako přestože na to koukám a přijde mi to vtipný, ale ono to má právě svý limity, k tomu se dostanu, jako vlastně nerozumím tomu, komu ten koncept přijde jako zajímavý do té míry, že bys tam vážně chtěl seznámit a některý lidi vypadají, že to jako vážně fakt myslí, kromě lidí, co prostě experimentujou. No a jako pro případ, že bys někdo na to byl jako vy z našich diváků, tak jenom popíšu. Jako jednou je tam prostě kluk, jednou je tam holka, prostě je tam hlavní člověk, který se seznámit chce, ten je v tu chvíli oblečený a je tam s moderátorkou, ten pořád je z Anglie v té původní verzi prostě. A před ním jsou nějaký boxy a v těch boxech jsou schovaný člověci, někdy jsou to prostě holky, někdy jsou to kluci i holky dohromady, podle toho prostě, jestli ten kluk je prostě, nebo ten kluk, jestli ta osoba je homosexuální, heterosexuální, polyamorní. Jak se prostě identifikuje, takže už jsou tam všechny možné jako kombinace, byl tam třeba nedávno, nevím, jak to mám říct, prostě byl tam jako někdo, kdo je ženou ještě, ale je jako transgender mužem, nebo cítí se být mužem, ale je ještě před tranzicí, a tranzicí teprve projde, takže jako hledal ten člověk někoho, kdo ho přijme jako muže, který ale vypadá jako žena, ale i v budoucnu jako muže, který vypadá jako muž, jsem se musel zamyslet. Ukotvil se s tom správně. Ale je tam i spousta jako dílů, ve kterých prostě holka hledá kluka a naopak. A jsou tam barevné boxy a je to několik jako etap, že prostě začne to tím, že ty lidi odhalí od pasu dolů, že prostě vyjede, ale ze spodu takové nějaký dveře a prostě dejme tomu, já to musím popsat jako tenhle hrozně složitý. Přijde tam Zdeněk třeba. Jež, to radši ne. Ne, tak prostě přijde tam. Takže je tam Honza a prostě chce se seznámit se ženou, řekne. No, okay. Tak tam stojí, se ženou je oblečený, tam ta moderátorka, tam mimochodem tohle přesně dělá, pořád jako takhle jako sahá na toho člověka, aby ho jako uklidnila, prostě on se představí, je furt oblečený, medailon je krátkej, studiu, vítejte, keci. Tak a jdeme na to, jdem si ty boxíky odhalit, různě barevný boxy, teď se to ze spodu takhle otevře. A kde se to zastaví?
teď nad pasem. Nebo takže pasem. Jako už vidíš po hlavě. Takže vidíš prostě, takže tam stojí Honza a tam je mezi tím prostě, já nevím, 5 nebo 6 žen a ty vidíš a jejich vulvy. No a ta moderátorka řekne, tak Honzo, prostě, který vyrazíme jako nejdřív se podívat. A Honza řekne, tak já jsem modrák, tak půjdeme třeba za modrou. A ona, to je ale výborná paralela, tak pojďme se na ní podívat. Tak, a pak říká takový, tak co říkáš týhle tý vulvě? No a on mi vždycky říká něco, no ta vypadá taková jako šťavnatá. Já říkám teda vulva, ale oni většinou to pleto a už říkají vulva gíny nebo nějaký prostě to. Hey, no no ta je prostě, ta je šťavnatá. A ona vždycky říká, a to je takový právě jako zajímavý, že tam máš jako mix. Oni teda ještě předtím, než je odhalí, řeknou, vybrali jsme pro tebe, já nevím, 6 člověků na základě tvých jako věcí, které si nám prozradil, že tě přitahujou, ale stejně je to tam takový jako myšung, jsou tam prostě hubený lidi a silnější lidi a prostě všichni možný, jako jo. A právě jsou tam třeba i voholený a nevoholený a tam vždycky následuje vždycky takový to kliše, že ona prostě se snaží z něj vytáhnout z toho Honzy, co se mu líbí, takže první ta holka je třeba jako nevoholená, jo, nebo voholená, tak on říká, no tak a co tomu říkáš, co říkáš, tady nemáme žádný publický ochlupení a ten Honza vždycky řekne něco jako no, tak ta je taková jako upravená, že jo, to je upravená, to je jako dobrý, jo, tak to je dobrý, tak můžeme přejít i k červený, prostě tak červená, ta prostě, ta vůbec není oholená, jo, ta je úplně přijde, prostě... Promiň, ale přijde, tam je hrozně malý potenciál, jako to rozvíjet. Víš, tomu že, se přesně dostaneme, ale prostě, počkej. No, prostě furt jako staví no, něco dál. Tomu se právě dostaneme. Tak je učervený a prostě ta je úplně prostě jako normálně vůbec nevoholená, i nohy třeba nemá voholený, nic. A ona říká, no tak jako, co říkáš, prostě týhle vulvě, a on říká, no tak to je zase taková jako přirozená, že jo, prostě vždycky jsou tam jenom dvě věci, buď tahle o sebe pečuje, ta je jako taková to, anebo ta je přirozená, ta je taková jako sebevědomá, to znamená, že má jako hodně jako výrazný ochlupení, bych řekl. No takhle to tam projde, většinou mezi nima je někdo, kdo jako už ty reakce poznáš a některý se drží při zdi, jiný moc ne, že to jako asi neprojde přes to jako první kolo, no a pak se prostě vrátí zpátky na takové jako to výchozí místo, no a nastává čas někoho vyřadit, takže Honza třeba řekne, že prostě se mu nějaká nelíbí, většinou to jako vypadá, neuražte se, jo, jako já prostě tím ty lidi vůbec nehodnotím, ale prostě vidíš na tom člověku, že třeba se mu nelíbí ta holka, protože je třeba jako silnější. Ale on třeba jako řekne, už to jako umí ty fráze, že třeba řekne, no tak ta má takový jako zvláštní kotníky, tak já bych prostě si to, takže jí vyhodí, jo, otevře se ta, takže a no teď ti ukážeme Honzo, prostě kdo ti, jako koho jsi nevybral, tohle je Tiffany, je to prostě recepční, prostě z Lestru, Tiffany přijde, no tak jak se ti tady líbí Honza, jo, byl by dobrý. Už je slečená úplně, tam jo. Úplně nahatá, stojí tam tak jako většinou jak tvrdý, i jak bys asi tak stál, kdyby si stál někde nahatej, míří na tebe kamery a ostatní byli oblečený, že jo, takže a pak někdy si podají ruku nebo se obejmou, tak jako trapně, jako když obejmeš někoho, kdo je nahej a jdeš. A pak ta holka jde pryč a pak ještě v šatni řekne něco jako, já nevím, no ráda bych mu ukázal prostě svoji jeskyňku nebo prostě ne, něco takovýhleho spíš, okay. jako že prostě mohli jsme si jako krásně užít. Pak to vyjede vejš a nevidíš hlavu, jsou tam prsa, nebo prsní svaly podle toho. Hrudník je tam přesně, tak se hodnotí se prostě pupíky a všechno, jo, prostě samozřejmě bradavky, teď většina těch lidí jsou prostě pokérovaný nebo mají piercingy, takže to tak jako výrazný, teď se to jako různě probírá. Pak je to ještě, zase někoho vyřadí, pak je tam hlava. Ale ta hlava nesmí mluvit, jo, takže ten člověk je tam celý, ale prostě je tam nahatej, ale prostě to. Teď jako je tam i taková novinka, že mají dělat nějakou jako takovou jako nějakou krátkou blbost, jako že já nevím, mají zatancovat nebo něco, že jsou nahatý, ještě se strapňou, že jako tancujou, pak mají promluvit, jako že a oni hodnotí jejich hlas nebo jako přízvuk. No a na konci jsou tam už jenom 2 nahatý lidi. A v tu chvíli odchází Honza do šatny se slíknout. Ty nahatý lidi jsou dál nahatý, stojí tam s tou moderátorkou a přichází nahatý Honza. Teď si vzájemně vyměňují ty poklony, teď oni se zeptají těch holek, tak prostě Bridget a Jane, jak se ti líbí Honza. Oni prostě říkají, má nádherný varlata, prostě úplně šourek, prostě to se tam furt hodnotí, jestli ty varlata mají být níž nebo vejš než penis. Prostě to já jsem teďka zjistil, jaký všechny věci v životě jako může jít. Jako, prostě úplně lidi mají úplně prostě hrozně sofistikovaný nároky a očekávání, jakože prostě dílka před košky. Já jsem předtím žil v domnění, že jako jenom obřezanej nebo obřezanej, ty vole, to je, ne, prostě jak seš neobřezanej, tak prostě, no, čili a v tu chvíli se teda tam vzájemně pochválí, jak jsou skvěle nahatý a ta moderátorka se zeptá, jako koho si vybere
On o jedný řekne, že si ji vybere, většinou je to stejně už od první chvíle jasný, že to je favoritka, tu druhou pošlou domů, zase se obejmou všichni, oni se vždycky chytnou za ruku a jdou a pak je následuje schůzka. A ona vždycky ještě tak lišácky, ona má asi 5 frází a furt to říká dokola, ta moderátorka sám jí litu, protože co právě ten pořád vůbec nemění a to bude právě předmětný kritiky, tak jim řekne jakože a příště už se uvidíte na schůzce, ale oblečený. A teď kamera, že jo, střih a jsme na schůzce, někdo přichází, to sluší ti, to vypadáš krásně v oblečení, Honzo, ty taky vypadáš krásně oblečená, Jane, nechodíš nahatá po ulici, to je zajímavý, pak se tam jako vyměňují nějaký zdvořilosti, pak je tam takový jako záběr, že jo, že když jeden je na záchodě, tak ten druhý říká, ta Jane je fakt pěkná, chtěl bych prostě jí dneska aspoň, já nevím, vzít za ruku, nebo něco horšího možná i dokonce. A pak teda jako se rozejdou, furt říká takové věci, jako já nevím, ještě budeme pokračovat, nebo to jsou vždycky v nějakých fancy klubících, ale to je hrozně rychlý, to je třeba jako 90 sekund. A pak se tam objeví takový titulek, jako za 14 dní nebo za 3 týdny, oni si sednou na gaučík a většinou řeknou, že se od té doby neviděli, nebo zůstanou přáteli a tak. No a my jsme to tehdy na to koukali s Kristinou, když to bylo nový, ale hrozně rychle se to vyčerpalo. Jakože to je fakt, tam jako se řeší furt to stejný a hrozně záleží na těch lidech a ty jsou většinou jako divný, jako asi jak to z toho podstaty těch pořadů jako vyplývá. Takže jsme to přestali koukat, ale oni na iDnesu to vlastně do těch lidí furt perou, čas od času. Přesně ten článek, co jsi viděl, to tam furt tyhle články vychází, jako co na to říkají dabéři český těch a co tam bylo za to a v Itálii, co někdo řekl. Tak jsem říkal, musíme to znovu průbnout. Tak jsme koukali na pár dílů teďka, jako máme asi 2 týdny nebo 3 týdny a teď to naskočila i nějaká polská verze, takže to dělají Poláci. Vůbec mě to zase nepřekvapilo, protože to je úplně jako typický, že jo, prostě jako, že... Tam... Já jsem vyrost na Sex Mysity, to výrazně neznáte. No a tak, ale prostě jako není to doporučení, že je to úplně jednak úplně bizár, ale ono to hlavně není zajímavý a hlavně jako mě přijde, že to ten koncept vůbec jako nefunguje, jo? Že samozřejmě to jako hraje na tu nahotu, to jako chápu, no, a má to jako ten, ale s tou nahotou, ta by tam mohla být, ale mohlo by se s ní prostě pracovat nějak jako líp nebo prostě šikovnic, protože prostě hele, co na to mám říct, prostě když někoho vyřadíš na základě toho, že vidíš jeho nohy a clean, tak to jako fakt, jako chápu, že mluvím jako idiot, protože je to nějaká blbá reality show, takže je zbytečný to vysvětlovat, ale prostě jako nevíš, jaký má v obličeji ten člověk, natož pak, jaký ten člověk je, tak jako co to je za vyřazení, si vyřadíš prostě někoho, že nemá oholený prostě pubický ochlupení a pak prostě jí odhalí a ona tam prostě nějaká prostě krásná holka zjistí, že to je prostě doktorka, co léčí rakovinu a prostě je úplně nejlepší na světě. A Jirko, ty vole. Co? No já vím, jak to myslíš, ale pustil ses takovýhle pořad, ty vole, divíš se, že tam prostě není jako oduševnělá nějaká. Ne, oduševnělá. To je jako koukat na prostřeno, ale mi čekat to, že prostě by ta náha to mohla být jako jinak použitá, jako že by to mělo nějaký efekt, ale prostě přijde mi jako nesmyslný, že se začne prostě jako penisem nebo vagínou, teda vulvou, teda. Jsem z toho taky zblblej z těch účastníků, vidíš. Ale ty keci teda jako to prostě, než se to jako začne úplně zacyklit, což se stane docela rychle, tak to si fakt užijete prostě všechny ty jako druhy přetvářky lidský, co dokážete jako přežít, protože tam jako já to prostě nechci popisovat, abych se právě jako nikoho nedotkl, ale prostě tam jsou lidi, o kterých je velice snadný říct, že vždycky nějakým sem vyboču. A tím nemyslím jako, že jsou oškliví, nebo jako, že mají nadváhu nebo podváhu. To nejde jenom o tohle, prostě jako, ty prostě jako, že mají nějaký jako nějakou jako anomálii na sobě, ale to může být i třeba jako mega výrazný tetování nebo nějaká odlišnost. A ty na první pohled vidíš prostě, že ta ženská si toho kluka prostě nevybere, jo? Že to prostě se divně zatváří, jo? A pak řekne, ty jo, to je ale obrovský šourek, že jo, jak je dlouhej. Teda ty máš pérovíky. Jo, ale prostě je jasný, jako že ten bude v prvním kole ven prostě, jo, nebo něco takového, takže je to prostě takové jako skvělá přehlídka povrchnosti a skvělých jako výmluv, proč toho člověka pak vyřazuješ, protože fakt ho vyřadíš prostě proto, že jako řeknou úplně něco jako, tam byly věci, jako že lidi třeba tvrdili, že má moc dlouhý palec na noze, jo, nebo prostě, ale přitom to bylo jako, že ten člověk prostě, já nevím, nebudu zase jako, jo, prostě se ten člověk zjevně nelíbil kvůli něčemu úplně jinému, a ne kvůli blbýmu palci. Nebo prostě se odvolal i na přízvuk, mluví o přízvuku, jo. On má moc jemný hlas, nebo moc hluboký hlas, ale vůbec to není kvůli tomu, že má jenom jedno ňadro třeba. Ne, je to ten hlas v tom byl, víš. Takže prostě takový jako... To nastavuje zrcadlo, no. Jsem to ani neviděl a už jsem to vlastně viděl, to je hustý, ty vole. No.
Jakže Naked Attraction? Naked Attraction. Na očku. Na očku. Ani nevím, kde to chytit. Tu to ani nemám asi ani očku. Máš na sledování TV? No, asi jo, máš pravdu. No a očko to má v televizi, dávají to každý den někdy od 10. Na tohle se mi těžce navazuje, protože nic takhle bizarního nemám. No, Vládcové nebes, to je něco, co jsem ještě na tom Apple? Čekám. Už tam je. Vím, no pár ale dílů. Pár dílů, já jsem viděl trailer, ten se mi líbil. Je to seriál z druhé světové války o amerických pilotech v Anglii, nebo prostě v Evropě, který bombardují Německo. Jak se říká, ze stejného vesmíru jako Band of Brothers. Je to ze stejného vesmíru jako Band of Brothers, nebo Pacific, přesně tak. Má to být právě nebo v tomhle tom duchu vedený jako Bratrstvo neohrožených, nebo jako Pacific, ale já jsem to vlastně neviděl ještě. Má to asi 5 dílů už, ano, na Apple Plus, nebo Apple TV ještě. Plus. 3 teprve. 4 už. Ne, jo, premiéra tento pátek. Zítra bude mít premiéru 4. díl. Takže se na to chci podívat, a minimálně na ten první, protože prostě zase to je prostě meči 100%. Jo, prostě druhá světová válka, Bratrstvo neohrožených, letadla, prostě jo, bitva o Británii a tak dále, nebo následky po samozřejmě, když už odražený snahy o nějakou virtuální prostě invazi Němců do Velké Británie. A tak dále. Prostě chci se na to podívat, tak pokud jste třeba, nevím, nezaznamenali jako to, že už to je venku, tak je taková připomínka. Nevěc, furt čumím, protože to má aspoň přívětivou dobu nasledování to Dobré ráno Brno, teď je to asi pátý díl, možná z 8. To strašně dolů, ty jo. Ale opravdu už od druhého dílu to je fakt špatný. Prostě. A ten režisér, ty vole, ten je režisér, napěst, jako. Já bych ho chtěl zabít normálně. To je tak hrozná postava už teď, opravdu, jako v té první sérii. Já jsem viděl jenom dva tý nový a už mě to prostě... V té první řadě to bylo jako prostě OK, protože to všechno bylo jako nový, někam to gradovalo, ale tohle už jak prostě už jako třetí díl de facto skoro, nebo čtvrtý díl prostě, ten Mirek jako, to rozpadlo úplně, hraje prostě jako furt tu stejnou věc a dělá furt ty stejné věci. Jo, prostě jo, je to hrozně přesně rozmělněný, takový jako od nikud nikam, jo, a nelíbí se mi to prostě už. To ale jako dokoukám to, ty tři díly, které chybí, tak to jako... Já jsem tady říkal minule, že byly nějaký dva docela dobrý rozhovory s tou Zlatohlávkovou, že to je teda kus... Ta je skvělá. Ta je skvělá. Jako, to fakt je dobré. Jako. A že tam jako říkala, že už třetí rozhodně dělat nebudou, jenom tom rozhovoru, no, jsem výborný, to protože už je to vyčerpaný. No, já jsem si to říkal, to je vyčerpaný už teď. Teď, no, jako bohužel. Takže to je takový jako trochu jako věc, která mě jako trochu mrzí. No a to je asi v zásadě všechno, no. Jako zlomil jsem Prokletí temného případu sám svoje. Už to sleduješ. Zlomil jsem to, už jsem ve druhé sérii, nebo ve druhé řadě, takže... A tam hraje ten, jak se jmenuje, ty druhý řadě. První je... To nevím, tam mě čeká první díl. Teprve. Jo takhle, že si já jsem došel do první řady. Okay. Dokoukal jsem Koneyho a jak se jmenuje, Ježišmarja, ten druhej. No, Matthew McConaughey a ten druhej je... Ty vole, Woody Harrelson. Jazyk. Jo, to je přesně on. A to je fakt asi všechno, jako, to jsou vlastně jako drobnosti, prostě jako věci, které jsou jako nepodstatné, nebo ne nepodstatné. Podstatné pro mě jsou, ale nejsou jako na doporučování. Nebo to. Hrál jsem samozřejmě ty Legion Tales, což je rozšíření pro Last in Home. To se mi líbilo hodně, opravdu jako jo. Takže to jsem byl rád, že jsem to mohl jako zahrát a zrecenzovat, to bylo fajn. Byl jsem nějakou chvilku s Leontínou, tak to bylo taky jako příjemný, kde vlastně roste a už umí spoustu jiných věcí nových a tak a už je ochotná poslouchat i knížky, nebo ty pohádky z knížek, kdy se jako předčítají, takže Káťa Škubánek, tak jsme se četli, jak se potkali a tak, tak to bylo jako hezký. To se mi líbilo, byli jsme v nějaký herně, byli jsme se někde zaplavat a chytli jsme společně s dítětem, jsme chytli tady prostě nějakou, ne virózu, spíš jsme nachladli, protože nemám virózu, nemám jako, že mě bolely klouby a měl jsem chřipku, ale prostě mám nos plný a tak. A to je asi jako fakt jako všechno, no. Víc mě jako nenapadá. Nemám. Já jenom zareaguju na ty Masters of Air. No, Masters of Air, ale Masters to jsou vláci. Je, vláci že vlastně, když už teda takhle avizujeme, tak jsme se tady říkali s Jirkou, že začal Tokyo Vice na HBO. Dneska to tam dali první dva díly, tak na to se strašně těším zase já. To je vlastně z Japonska. Myslím, že to produkoval tu první sérii, ne točil, ale produkoval Michael Mann. A jeden díl ten první díl, nebo dokonce, no. Dokonce režíroval. No, tu první sérii jsem fakt strašně chválil. Vlastně. No a když jsme u toho Japonska, tak já mám tu japonskou vlastně, japonský věci rád, tak jsem viděl, nevím, jestli se zaznamenali trailer na Shoguna. Jo, na Disney Plus. Ano, viděl jsem. A mně se to líbilo tak, že jsem si to hodně. Jako našel jsem se na Wikipedii. Ale až někdy v dubnu to je, myslím. No, myslím si, že to je už za měsíc, že to má být dokonce na konci února. Že to má být někde teď na konci února, jo? Ale jo, vlastně máš pravdu, jo. No hele, a já se musím přiznat, jsem to nikdy nečet.
A vlastně jsem si přečetl tu synopsi, řekl jsem si, tyhle, tohle prostě nebudu čekat na seriál, tohle prostě chci to číst. To je od, ne, Kevila. Kevil, no, je to Kevil. Kevil, je to Kevil. No, jasně, a to je boží. Tam teda jako Gaijin. To je nějaká obrovská sága. Gaijin je ještě lepší, bych řekl, než Shogun, jako knížka. Ale to je série, to je navazuje na to, ne? Jo, jasně, no, jasně. Tak no. Já si, ale já Shogun celý, jako je fajn, Gaijin by byl lepší, Shogun fajn a na to se těším. Já, táta, prostě to... Tak já si fam, jsem si užil... Měl jsem tu knížku normálně jako antikvariát 1500 korun. No, jako, jo, 1500, je to, jo. Je to taková... Takže jsem to našel v knihovně, protože tam budu mít. A těším se, no, to bude super, protože to je fakt něco, co, ten příběh, co jsem četl, to je prostě na knihu, jako. Jo, jo. To číst. Je to tak. That's it. Gaijin je... Pro mě Gaijin je lepší v tom, že prostě popisuje jako ten zajímavý prostě pohled jako Evropana, který se dostane do Japonska. Evropana, který prostě přichází jako z zaflusaný, vošklivý Evropy do prostě Japonska, který je tam. No, to je ten Shogun taky. No, tak to on to navazuje, on to pokračuje, no, že jo? Jo, ale prostě tady jako ten jako příjezd do toho Japonska, ten střed s tou jejich jako kulturou, jo, kde prostě jo, jako sex není žádný tabu, naopak přece polštářovat se musíme, že jo? Tak to je jako prostě ozdravný proces a tak dále. Vůči navrh hlavy, jo, že mejou, že jo, prostě. Tak jako abych to, tak, možná to nikdo nebude vidět, ale ten Shogun, co jsem se já teda dočetl, nejsem teda na to odborník, tak je o tom, že to je někdy nějakým tom středověku vlastně podobná doba, jako byl ten animák. Modroký samuraj. Tak je to doba, kdy byla vlastně Japonsku zavřený vnějším kulturám, nemyslím, ne možná nutně jako, že aktivně zavřený, ale prostě tam nikdo nebyl. No a přijel tam na lodi nějaký Holanďan a teď se tam začal do těch rodin a do těch klanů nějakým způsobem jako vlastně tam přišel a začal to nějak ovlivňovat a ta kniha má 900 stran a celý je to prostě obrovská sága tohle příběhu. Přesně, kdy oni mají jako předsudky k němu, on má teda zřejmě nějaký jako předsudky k ním a víc už asi říkat nebudu, protože jsem to nečet a to si řekneme ještě. No prostě, tohle bude dobrý, jo. Tohle bude fajn. No a on pak teda, když jsme u toho, tak já nemyslím, jestli od něj čet něco dalšího, on napsal ty kníž, ta sága má nějak 4 díly. Haipan. A ještě napsal jednu, která je nějak, kterou on napsal podle svých osobních zkušeností, protože on byl v japonském vězení. Aha. A zašel tam jako fakt krutý japonský vězení, asi zřejmě teda po druhé světové válce, no při druhé světové válce, když byl jako nepřátelé Japonci, že byli jasně. Prostě s těma s náckama. No a tak tam jako byl nějaký 2 roky. Řekl jsem to špatně? Ne, fašistama, náckama, fašisti. No, tak, jo, tak. Jo, a on tam byl 2 roky ve vězení a jasně. Zažíval a vlastně je to prej hodně jako právě o tom, jak jako v tom vězení jako se dostanou na povrch ty skutečný charaktery a tak. A já si to všechno přečtu a pak vám o tom budu referovat. Jasně. Ale vypadá to teda, že to... Teda ten spisovatel mi teda hodně jako unikal a chci si to dohnat. Jo, to nějak, mě to objevil můj jako táta, už když jsem byl jako mladý, myslím tím mladší, teď jsem chodl mladý, jo, že byl třeba 15 nebo 16. Vlastně mohl si být tak mladý, že jsou tam jako i nemravnosti. No, ale tak to bylo jako, já jsem byl určitě na střední, jsem vlastně no, víš, no, tak, právě, tak... Pohodě, takže to jako objevil táta, jako pro mě. Pro něj objevíš Naked Attraction teďka. No, vidíš, to jsi mě objevil ty, děkuju za to. No pro něj, ne, pro tátu, že to jo, takhle, tak mu zavolám pak panu doktorovi. No, tak dobrý, prostě. Doktor ten vidí takových, no nic. Pan doktor vidí takových věcí, že tohle nějaký Naked Attraction toho nemůže ani rozházet. Tak to je všechno. To je všechno. Jsme na konci. Tak snad jste si to užili. Microsoft budeme teda řešit až za týden. I když teda vlastně uvidíme, jak to vlastně bude s tím vidcastem, protože no jo, vlastně. Jirka tady vlastně z vašeho pohledu tento týden není. Ten zase si vzal dovčů, protože jsou prázdny. Tentokrát je teda hrozí, že... Ne. Magda nemá jarňáky, tak jo, jsme se pak nakonec domluvili, že... No. Takže uvidíme, jak to jako dopadne. Uvidíme, jak prostě bude jako to schůdný časově a tak dál. Protože já pak třeba tady o víkendu zase ten další jako nejsem, to vám tak jako říkám orientačně, protože budu tak jako, to budu teď, to budu ten víkend, co byl teď, tak už jsi byl v Olomouci. Tak jsem byl v Olomouci, ale ten další, co bude, tak jsem v Novém Městě na Moravě a dokoukávám poslední dny biatlonového mistrovství. Jsi na Moravu, člověče, o víkendech. Jsi to takový akce, ty vole, to je... Co je? Já nevím, no nic. To by se nelíbí biatlon? Ne, prostě jdeš do Hamburgu na českou reprezentaci. No a to už jsme, a vlastně to jsem vám zapomněl říct, už jsme to celý dotáhli prostě s tátou. Výlet do Hamburgu je úplně boží. A prostě nejvíc se mi líbilo, když prostě jsme řešili ubytování, že jo, protože my tam jako jedeme v sobotu, přespíme, v neděli pojedeme domů, už to nechceme zatahovat, ale tak jsme vybírali ubytování a to bylo takový jako, začneme jako
někde mimo to centrum, ideálně už vlastně jako... Toho stadionu. Ne, právě že ne, mimo to centrum, někde jako u dálnice, která už vlastně jako je zase zpátky k Drážďanům a do Česka. A my jsme to jako měli jako to a tam někde začne. A říkám, no tyjo, to je vyprodaný, tyjo, tady je žádný místa. 150 kilometrů. Ne, na úplně jako z opačný. Jste na stadionu. Úplně z opačný tým. Ve stadionu. Nakonec jsme se prostě z takových těch jako noc za 3000, která nám přišla jako OK, dostali postupně, prostě s otcem za zády, jako, no tak jedeme na fotbal, prostě nebudeme někde ležet nikde, tak jsme v nějakém prostě hotelu, asi za 8000 prostě na noc, jo, prostě a někde u toho staďáku, no to je špička, to můžeme tam odstavit auto, jít tam pěšky, jo, prostě můžeme se dát pivo v klidu, prostě, no tak jsme to všechno vymysleli, jedeme autem. Spíme prostě, boží, těším se úplně nejvíc, prostě to bude. Můžete si ještě pustit Naked Attraction. My si budeme cestou povídat, pouštět písničky, prostě to bude nejlepší. Dobrý, a to je teda ještě kromě toho jedeš na biatlon teď. Kde a to nebude, je jenom prostě hele, podívej, na bahně. Nováč nebo Nový Město je z Hradce Králové, fakt kousíček. Mám dvě vstupenky prostě na sobotu, na neděli. Vemu buď segru nebo tátu. Spát tam nebudu, spát budu spát v Hradci, protože prostě je to fakt hodina do Hradce, něco takového. A prostě na poslední dva dny. Tak je tam štafeta a masák, to jsou dobrý závody. Já tam nikdy nebyl na to mistrovství, kdo nepřijde blbý. Pokud nebude pršet, ale prej od příští středy má být zase úplně holomráz, takže asi to jako dojede, nebo od týhle středy už, tak to asi dojede jako v dobrým počasí. Dost keců, mějte se hezky. Čau. To bylo rychlý, jaký rázný. No jasně. Čau. Mějte se, ahoj.